Vlastně už jako až dáte povel. Tak, jo. Tak já bych vás tady chtěla všechny přivítat. To, jestli mě neznáte ještě, tak já jsem z marketingu z Lerosu, jsem brand manažer. To znamená, že mám na starosti značku a její komunikace, takže všecko, co vidíte třeba na sociálních sítích, tak je část mojí práce. A část mý práce jsou taky tady tyhle ty workshopy. Oni trošku souvisí i s těma sociálníma sítěma, takže my každý měsíc máme nějaký téma a potom, když to vyjde, tak na to téma potom děláme i workshop. Takže celý srpen jsme věnovali barvám léta a v srpnu měl být teda workshop, ale nějak to byl strašně náročný měsíc a nepotkali jsme se, takže se potkáváme v září, ale ještě astronomické léto, doufám, teda, nebo není. Je super, takže jsme to stihli úplně na poslední chvíli. No a doufám teda, že všichni znáte Leros, protože jste buď fanouškama na sociálních sítích, nebo jsme spolu nějakým jiným způsobem v kontaktu. V každém případě ty, co nás sledují doma u televizních obrazovek, tak Leros je česká firma, která se věnuje převážně bylinkám. Vyrábíme bylinkový čaje, okrajově i ovocný nebo pravý čaje. A nově máme taky přírodní kosmetiku. A to, co je nám vlastní, tak je nějaká bylinková expertíza, kterou chceme dál předávat, takže proto taky děláme tyhle ty workshopy, na kterých zveme, doufám, zajímavý lidi, kteří nejenom něco přednášejí, ale taky dost často spolu něco tvoříme. A teďka už předám slovo panu doktorovi, zapomněla jsem všechny tituly, tak omlouvám se, pane doktore. Takže pan doktor Martin, náš herbarista, to znamená, že z Leros jsem dělá jednak tady tyhle přednášky, ale hlavně pro nás míchá čajový receptury, takže když se podíváte na krabičky čaje, tak někdy na boku tam vidíte autora receptury a občas tam najdete i podpis pana doktora Martina. To je všechno ode mě. Děkuju za slovo. Já děkuju Lerosu i Aničce, že mě pozvali zase na přednášení. Slibuju, že ta přednáška bude kratší, že vás tady nebudu moc dlouho nudit a ještě navíc na konci bude završena takovými drobnými, jednoduchými experimenty, takže vám i ukážu, jak se která čajová směs barví a jaká barviva se dají dobře využít a upozorním vás na některé zajímavosti. Ještě technická věc, já tady mám před sebou počítač s prezentací, ale není to podstatné pro pochopení přednášky, ale občas tady vám ukážu třeba nějaký obrázek, na dálku snad něco uvidíte, ale není to úplně to podstatné. To je spíš pro mě, abych se v tom nestrácel, abych se nerozkecal o nějaké věci, která není až tak podstatná a abych se držel tématu. Takže dnešním tématem jsou rostlinná barviva a vlastně to, jak příroda umí zařídit různé barvičky. Ale než s tím začnu, tak vás chvilku budu nudit a týrat základy fyziky, protože ty jsou nutné pro to, abyste pochopili, jak to vlastně funguje. Něco znáte určitě ze základní školy, něco ze střední školy, ale já to tak jako v rychlosti shrnu, aby to bylo všem jasný. Čili vy asi víte, že světelné záření, který k nám putuje od naší nejbližší hvězdy, což je Slunce, i to, které se tady vyrábíme, no, v zářivkách moc ne, ale třeba žárovka, tak ty vytváří poměrně kontinuální spektrum různých fotonů, který na nás vrhají. A my z toho celého spektra vlastně vidíme jenom poměrně úzkou část, kterému říkáme barevné vidění, nebo barevné spektrum. Spektrum viditelného světla, což je od nějakých 380 nanometrů k někam 750-760 nanometrům. A je to teda poměrně úzká oblast a mimo tuto oblast také k nám putují fotony, ale ty nevidíme. Protože nemáme v oku na to zařízené čípky. My máme vlastně světločivné čípky, máme tam samozřejmě tyčinky, které vnímají světlo tmu, které nerozlišují vlastně typ fotonu, který tam dopadá, ale pak vnímáme pomocí čípku tři typy fotonů. Červené, zelené a modré. A to, jak tyhle ty tři jsou zkombinovány, tak vidíme i všechny ostatní barvy. Takže když zkombinujete třeba, nebo když jsou ovlivněny čípky pro zelenou a červenou barvu, tak vidíme žlutou barvu. Ta žlutá barva vlastně pro tu nemáme, kromě, teda já se pak k tomu vrátím, ale normální člověk k tomu nemá žádný senzory. Skládá tuhle tu barvu ze dvou vlastně barev zelené a červené. A ještě složitější je, když nemluvíme o světle přímém, ale o světle odraženém, o tom, jak má který povrch, jakou má barvu. Tam je to ještě složitější, protože to světlo, které dopadá na ten povrch, tak se může stát, že tam je nějaký pigment, který část toho barevného spektra pohltí. Takže
to, co se odrazí, už neobsahuje celé spektrum fotonů, ale převažují tam fotony určité vlnové délky a tak my vlastně vnímáme barevnost toho povrchu. Takže když je povrch, dejme tomu, žlutý, já tady nevidím žádnou žlutou, tak to znamená, že na to dopadlo nějaké bílé světlo a pohlcuje modrou barvu světla. To znamená, modrá barva je pohlcena, odráží se červená a zelená. Nebo my vnímáme tu odraženou červenou a zelenou, která nám v mozku sestaví žlutou barvu. Takže takhle je základní princip toho, jak my vnímáme barvy. A aby to nebylo ještě úplně jednoduchý, tak tohle platí pro člověka, ale neplatí to pro ostatní zvířata. Takže ať už mluvíme o psech, kočkách, hadech, morčatech, každý vidí svět vlastně úplně jinak. Protože některým zvířatům vlastně vůbec nemají ty čípky, mají jenom tyčinky, takže vidí vlastně černobíle. A nejsou to psy, pozor. Často se mylně myslí, že psy vidí černobíle, není tomu tak. Ty mají dva typy čípků pro zelenou a modrou barvu a nevidí vlastně červenou. A tudíž ani nevidí složené barvy, které jsou složeny z té červené. Takže oni vidí spektrum takového zeleno-modrého světa, zároveň šedého a černého, protože to světlo vnímají a vyvinul se z vlků, což jsou noční zvířata, noční lovci. Takže oni mají daleko lepší vidění právě v oblasti těch tyčinek. To znamená viditelnosti černé až bílé, to znamená škálování mezi černou a bílou, mají daleko lepší vnímání různých šedých odstínů, na rozdíl od nás. Ale my máme zase červenou barvu, takže tím se to nemůžete říct, co je lepší, prostě je to diametrálně odlišné. Pak jsou zvířata, která naopak mají lepší barevné vidění, než máme my, to jsou třeba ptáci. Ty vlastně vnímají to, co vnímáme my, podobně barevně pravděpodobně, plus ještě navíc mají senzor pro, nebo čípek pro ultrafialové záření. Takže oni to spektrum mají širší. Jakoby viděli ještě jednu barvu navíc základní, což je ta ultrafialová, kterou my nevidíme. A samozřejmě vidí i odstíny mezi tou ultrafialovou a ostatními barvami, takže oni vidí i další odstíny, které my nevidíme. Takže to jsou ptáci, nebo někteří ptáci, třeba noční ptáci jako sovata, naopak jako má to denní vidění poměrně omezené, takže tam taky záleží na ptačím druhu. Pak hmyz, ten taky vidí v ultrafialové oblasti a zase se mu to trošku překrývá do naší, ale zase většina hmyzu nevidí červenou, podobně jako psi, ale zase vidí ultrafialovou. Takže je to hrozně komplikovaný a kdyby učebnice fyziky o světle psal nějaký takovýhle druh, kdyby dostal inteligenci, tak by ta učebnice vlastně vypadala úplně jinak než ta lidská. Takže je to všechno ovlivněné tím vnímáním toho, je to všechno ovlivněné tím, jak to vnímá člověk. Ale svět bohužel je i za hranicemi našich smyslů. Pak bych ještě řekl, že základní přírodní barvou, to asi odhadnete, to je samozřejmě zelená. Protože zelená je barva fotosyntézy, takže nejčastější barvou samozřejmě ve volné přírodě je zelená. Což je dáno tím, že chlorofily, což jsou základní barviva, která jsou důležité pro fotosyntézu, tak absorbují hodně v modré a hodně v červené oblasti. Takže to, co zbyde, to, co se odráží, nebo to, co prosvítá skrz list, když ho dáte proti světlu, tak to zůstane to zelené světlo, které rostliny ale také využívají, ale z menší části. Říká se, že to zelené světlo využívají pouze z 60-70% a zbytek se odrazí nebo projde skrz. Vlastně by se dalo zamyslet nad tím, proč nevyužívají i tohleto zelené světlo, proč neexistuje mechanismus, který by využil i to zbylé zelené světlo, které se odrazí. V tom případě, kdyby to tak bylo, tak by vlastně všechny listy byly černé nebo velmi tmavé, protože by vlastně neodrážely nic. A bylo by to efektivnější, protože by se využila veškerá ta světelná energie, která na ně dopadá. Ale tady se ukazuje, nebo podle posledních výzkumů se ukazuje, že je to poměrně důležité, že odráží zelené světlo, protože to hraje roli takové jako regulace té fotosyntézy. Oni rostliny z evolučního hlediska tady neupřednostňují efektivitu, ale upřednostňují stabilitu té fotosyntézy. Takže když je větší osvit na ten list, tak oni dokážou vlastně to světlo zelené z větší části vlastně odstranit pryč, buď odrazit, anebo projde skrz. Takže tímhletím vlastně oni stabilizují tu fotosyntézu, která v těch listech probíhá. To znamená, že to, že je zelená barva, je pro ně poměrně, nebo že tu vnímáme jako zelenou, je pro ně poměrně důležité z té stabilizační stránky. Tak,
Takže to je zelená, ta je dána chlorofilem. Chlorofil vlastně využití má, třeba já nevím, jestli někdo z vás peče, tak teďka je poměrně oblíbený takzvaný mechový dort. To znamená, že rozmixujete špenát a vrazíte ho do těsta, takže ho obarvíte na zeleno a ten dort má pak prostě zelenou strukturu, zelenou barvu. U mých dětí je to docela oblíbený dort, nebo jeden z nejoblíbenějších. Chlorofil má ten problém v potravinářství nebo ve využití v tom, že poměrně snadno oxiduje a je labilní i na světle. Právě protože do sebe přijímá poměrně hodně energie, tak ta energie se nemá kde vybít, protože fotosyntéza už tam neprobíhá v tom dortu, takže vlastně to porušuje tu vlastní strukturu toho chlorofilu. Navíc tam dochází k oxidaci, takže na povrchu toho dortu se poměrně záhy, už po několika hodinách začne měnit na žluto-hnědou, tím, jak tam ten chlorofil se rozkládá. Pokud byste tu barvu chtěli udržet, tak tam musíte přidat nějakou další látku, která působí antioxidačně, která zabrání oxidaci toho chlorofilu a ještě to zlepšíte tím, že ho umístíte do tmavého prostředí. Takže tím tu barvu toho chlorofilu uchováte delší čas. Pak jsou tady barviva žlutá, která vnímáme jako žlutá, to jsou, nebo i oranžová a až do červená, to jsou samozřejmě karotenoidy, které znáte například ze slupek od banánů, které znáte z kdoulí žlutých, které můžete znát třeba z manga, oranžová barva, kořen mrkve, samozřejmě beta-karoten taky patří ke karotenoidům. Jsou tady barviva třeba až do červená, jako je tomu u slupek rajčete nebo u rajčete, které taky obsahuje karotenoidní barviva. Karotenoidní barvivo likopen a některá další, která to zabarví do červena. No a pak jsou to barviva modrá, nebo modrá je hodně vzácná barva, ale řekněme antokyany, které barví různými barvami, od červené přes fialovou až téměř k modré a záleží na okolí. Oni proměňují svoje zbarvení na základě pH, na základě kyselosti prostředí. Takže stejnou molekulu vlastně rostlina může ukázat jako červenou, když ji dá do kyselého prostředí. A když ji dá do vakuoly, která je malinko víc zásaditá, tak ta barva přichází přes fialovou až k modré. A může to dojít ještě dál, když přidáte třeba jedlou sodu nebo podobnou bazickou látku, tak se začne ten antokyan i rozkládat a začne se vlastně odbarvovat, protože ten pigment se rozkládá ve vysokém pH. Jsou tam ještě určité niance, že může být také žlutý, tam jsou chalkony, to znamená, když už se ta struktura začne rozkládat, tak to ještě malinko zasvítí žlutě a pak se to rozloží úplně na bezbarvé sloučení. Takže ty antokyany si za chvilku ukážeme v jednom malém experimentu. Ještě bych se vrátil k tomu, proč vlastně rostliny tyto látky syntetizují. Zatímco u chlorofilu to je jasné, tam prostě fotosyntéza je základní princip, který si rostliny vytváří energetické molekuly organické, to znamená z CO2, z oxidu uhličitého, ze světla si vyrobí vlastně, když to zjednoduším, cukry, které potom můžou využít jako základní energii pro rostlinnou buňku. Tak u těch ostatních barev to není už tak jako jednoznačné. Ostatní barvy se vytváří většinou jako atraktanty, to znamená rostlina, protože musí držet na místě, nemůže se nikam pohybovat, je ukotvena kořenovým systémem na jedno místo, tak potřebuje k sobě nalákat opylovače. A to dělá několika způsoby. Jedním ze způsobů je, že vytvoří něco voňavého a chutného, takže sem patří třeba některé silice, proto aby květ voněl. To nevoní pro naši potěchu, ale to voní proto, aby nalákala opylovače. A nebo vytváří právě barevné pigmenty, aby ten květ byl vidět už z dálky, protože vůně, ta se sice šíří poměrně daleko, ale barvu uvidíte i na kilometr, na dva, pokud jste na to přizpůsobeni, což ten hmyz je. Takže vytváří různé barvičky a naláká hmyz. A není to jenom v květech, ale je to i v plodech. Tam zase láká přenašeče semen, protože evoluční výhoda pro rostlinu je, když se její semena dostanou na větší vzdálenost a tím samozřejmě rozšiřuje svůj areál a je ten druh jako celek je potom daleko odolnější u případných změn toho prostředí. Takže
tím rozšířením areálu se zvyšuje pravděpodobnost, že ten druh přežije. No a přenašeči semen samozřejmě přijdou, sežerou ten hezky červený plod, malinu, borůvku, ostružinu a ty drobná semínka, která tam jsou, týká se to teda hlavně ptáků, tak ty přenesou ve svém organismu to semeno na obrovskou vzdálenost. No a pak to semeno jaksi je vyloučeno společně s trusem a nejen, že je nová lokalita, ale zároveň je pohnojeno, takže je větší šance, že to semínko vyroste a vyroste mnohokrát dál než u jiných rostlin, kde se to semeno šíří, třeba jenom tím, jestli znáte netykavku, že ten mechanismus mechanický, kdy prskne to semínko metr, dva daleko, tak tohle je daleko, daleko pokročilejší vlastně princip evoluční přenašeči semen. A my jakožto bývalí primáti nebo současní primáti, bývalí opice, tak my jsme byli jedni z těch přenašečů semen a podívali jsme se na rozmnožování mnoha druhů. I když teda primárně samozřejmě většina těch semínek odolá trávicímu traktu ptáků, proto také většina těch semen byla takto evolučně vyvinuta. My jsme přišli až mnohem později, takže některá semena strávíme a bohužel teda nepřispíváme k rozvoji rostlinných druhů v některých případech. Tak, co bych ještě pověděl o... Já se ještě podívám na tu prezentaci, jestli tam nemám něco, na co jsem zapomněl. Ještě vlastně flavonoidy, to jsem zapomněl, to jsou barvy, které barví také do žluta, ale zejména v květech. Zatímco v plodech barví právě ty karotenoidy, které jsou lipofilní, rozpustné v tucích, ukládají se zejména do buněčných stěn a nebo jsou v buněčných membránách, tak flavonoidy, ty absorbují buď v UV oblasti, anebo jsou žluté a ty jsou spíše ve vodě rozpustné, takže najdete hodně často ve vakuolách a v cytozolu buňky, to znamená v tom buněčném obsahu. A to, že absorbují v UV oblasti, my je sice nevidíme, ale v květech jsou tam pro ten hmyz, aby nalákal hmyz, takže proto třeba někdy najdete včely i na květech, které jsou pro nás zcela nenápadné, jsou vlastně zelené nebo jsou lehce nažloutlé, ale ničím moc nevynikají, ale ten hmyz je vidí velmi výrazně právě proto, že jsou tam flavonoidy, které absorbují v UV oblasti a vlastně ten hmyz je vidí poměrně intenzivně a zářivě. Pak ještě třísloviny, to jsou ještě také látky, které vlastně mají svoji barvu, většinou hnědou, jsou to různé odstíny hnědé, někdy až červenohnědé, pokud zoxidují na flobafeny, tak flobafeny někdy barví do červenohněda a to je typické třeba, když si dáte nějakou zralou whisky, která dlouho zrála v dubovém sudu, tak víte, že je zbarvena do takové hezky medově hnědé barvy, nebo to platí třeba o koňacích, které dlouho zrají v dubech. Protože právě do sebe dostávají třísloviny z těch dubových sudů. Tam je té třísloviny hodně a to obarví ten roztok toho alkoholu, protože ty třísloviny jsou tam docela dobře rozpustné. Takže to jsou vlastně také přírodní barviva, i když příroda je nezamýšlela jako barviva. To je spíše shoda okolností. Tak a my se budeme teďka zabývat takovými drobnými experimenty, právě co se týká těch antokianů, protože to jsou látky, které je možno využít při tvorbě čajových směsí k tomu, aby tu čajovou směs obarvili. Karotenoidy, já tady mám teda taky i ukázku karotenoidů, karotenoidových barviv, tady je sušená jeřabiny teďka vlastně dozrávaly, takže víte, že jsou krásně oranžové nebo žluto-oranžové u některých kultivarů. Ta barva je opravdu hezká, ale vlastně jenom v čerstvém stavu. Protože, jak jsem říkal, ty karotenoidy jsou také, nebo podobně jako chlorofily, jsou náchylné k oxidaci. Takže už při tom sušení, vlastně ta oranžová barva přechází v takovou nehezky nahnědlou. Takže se můžete podívat, jak vypadá sušená jeřabina po usušení. Není to nic výrazného. A když ji zalejeme horkou vodou, což já teďka udělám, tak vlastně ten roztok nějak nezačnou zabarvovat. Jo, je to, možná tam bude lehce nahnědlá barva, ale vůbec nic intenzivního. Chvilku počkáme, ale když ten roztok potom sleju, já to nebudu dělat moc dlouho, aby jsme... Ale se mi asi nepovede, ale já trošku...
tak vidíte, že to zůstalo v podstatě nezabarveno. Jo? Je tam nějaká slabá barva, která je taky daná dalšími látkami, které jsou tam obsaženy. Jsou tam i trošku flavonoidy, ale není to nic, čím by se dala barvit čajová směs. Čili karotenoidy nemůžeme moc použít. Nejsou rozpustné ve vodě, a to ani v horké vodě. Takže máme smůlu. Naproti tomu ty antokianiny, nebo antokiany, ono to názvosloví se liší podle toho, jestli mají cukernou složku nebo necukernou, nebo jsou bez té cukerné složky, to je složitý, to já vám asi nebudu tady se tím zabývat. Ale když to dáte už do studené vody, tadyhle jsem dal slézový květ do studené vody asi před půl hodinou a vidíte, jak to krásně obarvilo, jak se tam ty antokiany rozpouští. A ten slézový květ barví do takovéhle modrofialové barvy. Záleží samozřejmě také na odrůdě, jestli je to šlechtěný sléz nebo přírodní, takže ty odstíny se mohou lišit. No a myslím, že můžeme předvést drobný experiment, který nám díky úpravě pH změníme barvu toho antokianu. To znamená, já jsem říkal, že v kyselém prostředí to by to mělo začít červenat, takže já do toho nakapu citronovou šťávu. A vidíte, že postupně se to začne měnit na růžovou, což je vlastně zředěná červená. Změní to zbarvení, protože ty antokiany v kyselém prostředí, už je to téměř kompletní, změní zabarvení na červenou. Nebo růžovou v tomhle případě. U čajových směsí je ten problém, že tohleto pH, že ty vlastnosti toho čaje, mění kde co. To znamená, i bylinky, které k tomu přimícháváte, v sobě obsahují organické kyseliny a dělají to některé květy, dělají to i některé natě. Takže ta barva je ovlivněna těmi dalšími složkami té čajové směsi. Kdybych tam přidal ty jeřabiny, tak to jsou taky plody, ve kterých jsou organické kyseliny. Takže ani s jeřabinou by to neudělalo modrou barvu, ale udělalo by to takovouhle růžovo-červenou nebo růžovou barvu, protože ty kyseliny posunou to pH do kyselé oblasti a neudělá se modrá barva, ale udělá se červená. Pak vůbec modrá barva je v přírodě relativně vzácná, protože rostlinám pro rostliny je poměrně energeticky náročné to udržet v té modré barvě, protože většina vakuol je spíše kyselá, to znamená spíše a pro rostlinu výhodnější je barvit ty plody do červena. Takže ty antokiany najdete v malinách, jahodách. Některé to udrží v takové fialové barvě, což jsou třeba ostružiny a borůvky. Mi teda někdo má tendenci říkat, že borůvky jsou modré, ale on je to trošku takovej chyták, trošku takovej přírodní trik, protože když tu borůvku očistíte od povrchové rosy, od povrchové takové toho zamlžení, toho zajínění povrchového, tak oni jsou fialové. A ta modrá barva vzniká až vlastně na povrchu té borůvky díky té vlhkosti, nikoli nějakým pigmentem, ale díky vlastně optickému klamu. Takže někdy ty borůvky vypadají opravdu modré, ale nejsou. A to samé se vlastně týká tmavé barvy ostružin. Někdo zase řekne, že ostružiny jsou černé, ale tam žádný černý pigment není. To je zase optický trik, kde ostružinu, když ji rozmáčknete, tak je fialová. Je to prostě podobná barva jako u slézu a je tvořena zase antokiany. Ale tam ten trik spočívá v tom, že máte poměrně tmavě fialový obsah, vlastně překrytý tenkou průhlednou, ale lesklou vrstvičkou. A když máte tenkou lesklou vrstvičku s tmavým pozadím, tak se to zdá jako černý objekt. Takže to je taky takový vlastně optický trik přírodní. A já jsem říkal, že modrá barva je vzácná, což je pravda. Modrých květů je relativně málo a když už, tak nejsou čistě modré. Většinou jsou modrofialové. Právě protože čistá modrá se velmi špatně udržuje. A taky se blbě syntetizuje, když to tak řeknu. A tak ty jasně modré barvy, které v přírodě někdy uvidíte, ty jsou taky dělaný takovým trikem. Takže třeba motýlí křídla, která u modrásků se nám zdají krásně čistě modrá, nebo je to peří některých ptáků, které může být taky krásně modré, jako třeba u Amazonianů, jestli znáte ty papoušky, krásně modrý. Tak to je trik zase optický. Tam není žádný pigment, ale tou mikrostrukturou toho peří nebo v případě motýlých křídel, tam jsou taky takové mikrostruktury na povrchu křídla, tak tam se rozkládá to světlo z běžného spektra a vy vidíte tu modrou, protože ta modrá se nejlépe odráží a nejlépe se
nejlépe se vlastně odráží. A ostatní barvy jsou pohlceny a rozptýleny mimo. Takže vy vnímáte krásně modrou barvu, ale žádný modrý pigment z toho izolovat nejde. Nejde to prostě vyextrahovat. Je to jenom optický klam. Tak a ještě si uděláme jeden trik s antokyanama. Tohle asi vyleju. Nebo možná dva. A já budu potřebovat teplou vodu. Tady je slézový květ, který je najemno nařezaný. Je opravdu najemno. A slézový květ, který je nahrubo. Který zůstal tak, jak slézový květ je. Takže já dám zhruba přibližně stejné množství do obou sklenic. Zaleju to horkou vodou. A mělo by teoreticky vzniknout stejné zbarvení. Takže tady je jeden slézový čaj. Tady je druhý slézový čaj. A vy uvidíte ale, že ten odstín vůbec není stejný. Jedno je fialová a druhý je modrá. Takže to neovlivňuje jenom to pH, ale ovlivňuje to i jemnost nařezání té rostlinné drogy. Zatím není úplně přesně znám princip, ale vidíte, že jemnost toho nařezání rostlinné drogy taky udělá rozdílný barevný rozdílný tón. A zase obě můžeme okyselit a obě zase přejdou do červenější barvy, když budeme chtít. Pardon, máš novej kabát, vy? Takže vidíte, že to přejde zase do takové nadčervenalé barvy. Tak, a co bychom si ještě mohli ukázat? Ještě si ukážeme jeden takovej trik. Králíka v klobouku nemám, ale příště si ho přinesu. Ještě se budeme zabývat květy vlčího máku. To je taky hrozně zajímavá surovina. My máme tady v jednom čaji radostné usínání a ten květ vlčího máku má sedativní vlastnosti, to znamená sklidňuje, zároveň pomáhá vykašlávat u některých chorob horních cest dýchacích. A já ho tedy trošku dám do hrnečku, zaliju horkou vodou. Tohle je teda čistý vlčí mák, květ vlčího máku, který je usušený. Samozřejmě vidíte, že už při sušení zase změnil trošku barvu, že ta červená, jasná červená, přešla do fialové při sušení, což je tím, že se v buňkách, jak se odpaří voda, tak se samozřejmě mění i pH, takže ono to při tom sušení mění barvy. Tenhle typ rostlin, tenhle typ rostlinných drog. Já to malinko pošolichám a ještě uděláme radostné usínání. Můžu poprosit o hrneček tam vzadu, já si když tak dojdu. Nebo já si vemu tenhle. To je čajová směs na sklidnění před spánkem a na zlepšení nálady. Takže uděláme druhý čajík. Tak, necháme chvilku vyluhovat. Tak a díky vlastně vyextrahování jak antokyanů, tak dalších látek dostaneme vlastně velmi temnou barvu, která v keramických tady to moc nevyniká, ale já to ještě chvilku vyluhuju. Já to tady jednu vyliju, to bude dobrý. Já si poradím tady. Která potom v hrnečkách, já bych to potřeboval spíš do keramiky, ale tady mám od místa, já to sleju, abych si uvolnil hrneček. Která je vlastně velmi tmavá, až černá. Jo? No velmi, velmi tmavá barva, která je ještě umocněna pro kameru, která je umocněna tím, že tam jsou vlastně zbytky, nebo jsou tam pilová zrna, která jsou u máku tmavá, která jsou temně fialová. Takže se nám vlastně zdá v hrnečku, že to je až černá smuteční barva. Ovšem ve skutečnosti, když to přelejete do skla a podíváte se proti světlu, tak je to zase ta fialová barva nebo fialovo-červená barva těch antokyanů, které tam převažují a které vlastně zase takovým optickým trikem vlastně se někdy jeví až černé. Tak. A to je asi všechno, co mě nám... Jo, ještě jedna věc. Samozřejmě můžeme to v některých případech ještě zkusit s sodou bikarbonou, s jedlou sodou, která nám alkalizuje. Takže teoreticky bychom zase z tohohle
slézu, který nám krásně zrůžověl během té doby, mohli dostat zase modrou, ale ne často se to povede, protože pak záleží i na tvrdosti vody a na dalších okolnostech, ale zkusíme to, bude to trošku šumět, ale zkusíme to zase obarvit trošku do modrá. To už se nepovede samozřejmě ze 100%, ale přece jenom je vidět, že to zase změnilo odstín zpátky vlastně do odstínu modré. Takže zase jsme alkalizovali, zase jsme změnili to pH směrem k vyšším hodnotám a toky, ty antokyany zase z té červené barvy přešly zpátky do odstínu modré. No a tímhle experimentem bych se asi s váma rozloučil a děkuji za pozornost a vrhneme se na malování. U těch plodů je problém právě v těch organických kyselinách, které tam taky zůstávají a když to zalijete, tak ta barva bude spíše do červena než do modra. A to se týká i borůvek například, nebo se to týká ostružin. Ty nikdy nebudou modré ani fialové, ale budou spíš tak jako narůžovělé, ten roztok, ten čaj, který z nich dostanete. Právě kvůli těm organickým kyselinám. Takže když barvit, tak spíše květy. A nebo řepa, tam to jsou zase antokyany, to je zase intenzivní barva antokyanů. Ta řepa je docela dobrá, ta barví výborně. Já bych si ještě dovolila takovou komerční vsuvku, protože jste mluvil o tom slézu, ale vůbec jste nemluvil o cold brew, jehož jste autorem. Aha, ano, to je pravda. Takže v podstatě cold brew, levandule, tam je ta barva toho slézu využitá, i když pravda, ta modrá barva nevydrží moc dlouho. To je díky těm ostatním složkám, jako je levandule, myslím, že tam ještě trošku meduňky. A ty zase do toho vnáší mírnou kyselost a další vlastně vedlejší látky, které pomáhají rozkládat tu modrou barvu antokyanu, nebo ovlivňují tu modrou barvu antokyanu. Takže je to takový kompromis mezi chutí a barvou. Nikdy to nebude tak intenzivně modré jako čistý sléz, ale zároveň to bude líp chutnat, protože sléz zase nechutná vůbec. Takže je to takový kompromis. Možná je zajímavý tady u toho, to je ta alchymie, ty hrubky toho řezání, toho slézu. Čím je mější, tím jako ta barva je slabší, čím... Takže vlastně při té výrobě to je strašně složitý tak, aby to opravdu fungovalo, drželo tu barvu, zároveň se dobře homogenizovalo pro ty pytlíky. Přesně tak. Bylo jednoduchý. Takže jo, máte ještě nějaké dotazy? Tak pojďte na malování. Díky.
tadyhle. Tak tam můžete. Tam se mačk, jestli se tamhle mačknete. Tak tady je místo s židlí připravený tady na rožku. Jo. A tady? A to ale vážně divný, že se nám to takhle obměnilo. Chybí nám dvě ženy? Chybí nám dvě ženy, no, Zuzana a Jana. A řeknete, prozradíte mi vaše jméno, kdybych vás chtěla třeba kárat nebo chválit, abych, ať vím. Stačí křestní jenom. Jestli nechce Anna si taky zamalovat. Tak jo, tak ještě jednou hezký večer. Já vás tady vítám v naší kreativní části workshopu. Já jsem Jitka Zajíčková, jsem výtvarnice, lektorka a ilustrátorka. Věnuju se hlavně botanickým ilustracím, ale teda i jiným. Vyrábím si vlastně akvarelové barvy nebo používám přírodní barviva k tomu malování. A dneska se vám tady pokusím otevřít svět akvarelových barev a botanického akvarelu. Protože nejste vlastně moji standardní studenti a vlastně nic o vás nevím, tak já bych vás požádala jenom o takový opravdu stručný představení, proč tady jste, jestli si chcete to jenom jakoby vyzkoušet, to malování, nebo jestli už jste třeba někdy malovali, stačí fakt jednou větou. Jo? Nemusíme se tady dělat nějaký opravdu jako dlouhý seznamovací kolečko, spíš jenom abych já věděla, jak jste se mi tady sešli a jak ten kurz nebo jak ten, tu část toho workshopu pro vás mám přizpůsobit, abyste odcházeli co nejvíc spokojený. Takže když tak to takhle vezmeme jenom jako zlehka, stačí malovala jsem, nemalovala jsem, nebo... Já jsem Helena a od malička jsem malovala malování, pak jsem na to dlouho zapomněla a teď se k tomu vracím vlastně po hodně a hodně letech. A tohle je jedna z těch příležitostí, kdybych se chtěla dozvědět něco víc o akvarelu, protože ho doma sama jakoby zkouším, ale chtěla bych trošku odbornější vedení. Báječný, moc děkuju. Můžu ti poprosit taky, Nino? Jestli mi povíš, baví tě malování? Jo, já to mám ráda. Tak to je úplně skvělý, to ti to určitě krásně půjde. Já jsem Rozálie, já jsem teda instruktorka jogy, potom mám bezobalový obchod a malování mám ráda od malička, chodila jsem od malička na výtvarku a studovala jsem výtvarné gymnázium a potom i na výšce trošku jsem v oboru byla, takže ráda maluju od malička. Úplně moc děkuju. Renata. Jo, Renata, báječný. No a malování se mi líbí, ale tady jsem chtěla poznat tu novou techniku přírodní barev, co s tím můžu dělat a to získat. Jasně, to tady bohužel úplně náplní kurzu získávání přírodních barviv nebude, protože jak jste určitě slyšeli v úvodní části, tak přírodní barviva jsou ve své podstatě často nestabilní, nebo i ta příprava bývá časově náročnější a vlastně nepodařilo by se nám to ten workshop tak postavit, abyste si vyrobili barviva a zároveň s nima ještě si třeba něco namalovali. Takže my dneska budeme pracovat pomocí akvarelových barev, ale nesklamu vás, udělám taky malinký teoretický úvod a řeknu vám, že vlastně i historicky se právě i pro výtvarní umění nebo pro malování používaly právě barviva i na rostlinné bázi, takže zase úplně tak daleko od těch rostlinných barviv nejsme. Já si myslím, můžu zase dovolit takovou vsuvku. Mám na starosti mimo jiné blog, takže na blogu najdete spousty inspirace a máme tam i inspiraci, jak malovat bylinkama. Normálně vezmete bylinky a malujete, takže vlastně v té pozvánce ta fotka, co jste tam měli, tak to jsme fakt malovali bylinkama, takže když byste chtěli si sami vyzkoušet, je to jednoduché, ještě jsou nějaké byliny venku, takže můžete. Tak já jsem Míša, maluju tak nějak od malička a baví mě to, zajímám se. Moc děkuju. Já jsem Ivča, maluju taky od malička a přišla jsem teda stejně tady jako kolegyně kvůli těm rostlinným barvivům. Dobrý večer, já jsem Jana. Já moc nemaluju, ale ráda bych to uměla, tak třeba mi to půjde. Když ne, tak nevadí. Já jsem Markéta a já jsem teda studovala na Jihočeské univerzitě výtvarnou tvorbu, ale akvarelu jsem vůbec nepřišla nikdy na klub, tak se těším. Děkuju. Ahoj, já jsem Míša, malovala jsem dětství, takže se k tomu ráda vrátím. A hlavně mám ráda hrozně kytky, bylinky, rostliny, pracuji v eko, květinářství, co má ekofarmu, takže proto jsem tady. Nádhera, moc děkuju. Já jsem Barbara a taky od malička vlastně jsem chodila na základní uměleckou školu, až vlastně jsem chtěla potom jít na vysokou učit a výtvarku, ale to mi nevyšlo. Ale prostě stále tvořím, maluju, ale akvarelem jsem ještě neměla tu příležitost. Mm-hmm.
Dobrý večer, já jsem Jitka. Kreslit vůbec neumím od malička, ale přišlo mi to zajímavé, jakoby se přijít na to podívat a vymalovat něco bych měla zvládnout. Takže, tak děkuju, takže taková fajn příležitost. Dobrý večer, já jsem Jiřina, já už jsem u vás byla na kurzu. Moc se mi to líbilo, právě sice jsem ještě moc nepostoupila, ale třeba. To nevadí. Díky moc. Dobrý večer, Emanuel. Malování se mi líbí, ale nikdy jsem to vlastně nedělal, takže si to vyzkouším. Skvěle, myslím, že jste na správném místě. Dobrý večer, já se jmenuji Jindřich, jsem student farmacie a věnuju se využívání léčivých rostlin a snažím se o nich edukovat. A příliš nemaluju, ačkoliv jsem dřív chodil do výtvarné školy, ale když zrovna maluju, tak rád maluju nějaké přírodní vzory, květiny a podobně. Báječný. Ahoj, já jsem Petra, pracuji v lékárně, jak jsem se možná ano. Myslela, že jsem se přihlásila omylem. Ne, ne, ne. Vůbec nemaluju teda. To tady báječně. Já to přenesu tady k dalšímu stolu. Tak já se převezmu štafetu. Ahoj, já jsem Terka a kromě toho, že jsem teda brandiačka Lerosu na kosmetiku, tak jsem malovala asi 9 let na základce, přímo jako jsem chodila na výtvarku, ale od té doby už jsem nemalovala, tak uvidím, jak mi to dneska půjde. Ahoj, já jsem Míša. Nikdy jsem nemalovala akvarelem, maluju jenom putovní kamínky a spíš takový sranda motivy, takže jsem ráda, že si to můžu zkusit dneska. Super. Ahoj, já jsem Pavla, taky bohužel nějak extra nemaluju, trochu s dětma, ale není to určitě žádný výkon. Spíš fotím teda a jsem full blogger, takže jsem si říkala, že se naučím trochu ty zručnosti, jak třeba něco ozdobit a miluju teda byliny a bylinové motivy a tak, takže hledám inspiraci novou. Tak třeba ji tady najdu. Děkuju. A já jsem Veronika. Já mám ráda veškeré tvoření a akvarel se mi už dlouho líbí, ale ještě jsem ho nevyzkoušela, takže moc ráda vyzkouším. Tak já vám všem děkuju, že jste se takhle krásně představili sobě navzájem i mě. Pokud by vám to nevadilo, nechte si před sebou jmenovky. Já bych vás hrozně ráda oslovovala křestními jmény. Můžeme si tykat, vykat, jak chcete. I když si budete chtít třeba povídat se sousedem vedle sebe, tak myslím, že je příjemnější, když takhle navzájem víte, jak se kdo jmenujete. A ten čas, co máme vymezený, nám, myslím, tak nějak příjemně uteče. Já úplně na začátek bych vás ráda seznámila vlastně s principem akvarelových barev a pokusím se to nějak navázat na ty barvy z přírody, barvy rostlin, barvy, které se získávají z minerálů nebo barvy, které se získávají třeba i z živočichů. Vlastně třeba krásná červená košenila se získává v podstatě z hmyzu. Ale opravdu spoustu takových i domácích barev, které vy potom si můžete třeba snadno vyrobit, vám tak nějak představím. Můžete si udělat odvar z cibulových slupek, to vlastně všichni notoricky známe. Můžete malovat vymačkanou šťávu z rozmixovaného špenátu, je to zelená. Samozřejmě musíte brát v potaz to, že jak už tady zaznělo, ty chlorofily nejsou stabilní, takže se vám tam, nebo vůbec rostlinná barva nejsou stabilní často, takže se vám budou měnit v závislosti na tom, jak máte třeba kyselý papír, takže prostě je to opravdu alchymie, je to hra a můžete využít, jak jste viděli na té úvodní demonstraci, můžete využít třeba i výluh, nebo když si vlastně rozpustíte třeba kurkumu obyčejnou mletou v lihu nebo ve vodě, předsedíte si to, tak vlastně ta kurkuma taky reaguje na kyselost prostředí, takže pokud přidáte do toho roztoku nebo do toho výluhu nebo prostě do toho roztoku té kurkumy přidáte jedlou sodu, tak se vám bude barevnost měnit směrem k oranžový, takže i takhle si můžete hrát a zkoušet, je to jako báječné tvoření. I třeba s dětmi jen tak, nebo když budete mít prostě náladu si něco zkusit, nebo si zkuste uvařit silný ibiškový čaj, nebo jakýkoliv v podstatě takový ten ovocný čaj, obyčejný třeba v nějakých sáčcích nálevových, tak taky z toho dostanete nějaký barvivo. Jenom je potřeba vlastně počítat s tím, že když si uděláte standardní čaj a vyluhujete si ho normálně do hrnečku, tak ten výluh má hodně slabou barvící schopnost, takže to chce opravdu všechno dělat hodně koncentrovaně. Nebo já nevím, jestli třeba se někdo věnujete barvení vajíček přírodními barvivy na Velikonoce, tak třeba máte zkoušeno, že vám barví i červený víno, barví vám borůvky, barví vám červený zelí, červená cibule dělá jiný odstín než žlutá cibule. Tady to jsou vlastně všechno možnosti, s kterými můžete experimentovat, anebo to můžete vzít úplně přesně tak, jako říkala paní Anna, můžete úplně jednoduše rozmačkat listy
rostlin na papíře, to vám udělá samozřejmě zelenou stopu, protože tam je ten chlorofil, můžete rozmačkat bobule různý, jeřabiny, prostě cokoliv vám přijde pod ruku, prostě hrajte si, zkoušejte, experimentuje, konec konců první umělci v pravěku to nedělali nějak jinak. Rozmačkali bobule nebo si, nebo malovali hlinkami krví případně, že jo, prostě to, co bylo po ruce, takže my to můžeme zkoušet taky tak, vlastně o nic nejde. No, co se týká ale těch akvarelových barev, tak ty jsou pro použití podstatně jednodušší a hlavně máte garantovanou nějakou světlostálost a taky nějaké vlastnosti těch barev, aby se vám s nimi dobře pracovalo. Než vás ale pustím k malování, tak vás i já budu maličko týrat. A projdeme si spolu teorii barev, ale opravdu jenom ve velké zkratce. A je to z toho důvodu, že akvarelové barvy, a to je důležité, abyste si pamatovali pro celou dobu toho dnešního malování, anebo i když třeba budete potom chtít malovat doma, nejsou barvy, které by měly krycí schopnost. Jsou to barvy transparentní, průsvitné, takže to, co vydáte na papír, se vlastně vrství, jako kdybyste přes sebe skládali barevný průsvitný folie třeba. Proto se vlastně může stát, že když namalujete něco jednou barvou a pak to přetřete jinou, tak se vám to potom změní. Prostě není to jako třeba vy jste říkala, Míšo, že malujete kamínky a určitě je malujete akrylovýma barvama, které když zaschnou, tak jsou voděodolný a prostě dá se to přemalovávat. Tak tam to máte, všichni známe asi balakryl, že jo? Nebo prostě jakýkoliv akrylový barvy. Tak tam se to dá přes sebe vrstvit, malovat světlý přes tmavý a obráceně. V tom akvarelu to nejde. My budeme malovat trochu jiným postupem a všechno si společně teď vyzkoušíme. Ještě jsem vás chtěla požádat, je vás tady hodně. Já standardně, když vedu workshop, tak tady mám maximálně 10 lidí. Takže kdybyste měli pocit, že něco nestíháte nebo že na vás vykládá moc rychle, normálně zvedněte ruku, zastavte mě, pokusím se vám to nějak přizpůsobit. Taky zároveň předesílám, že to, co dneska tady budeme dělat, není můj standardní kurz, ta náplň toho kurzu. Dneska to máte takový hravý workshop, máte to prostě nastínění té tématiky, vyzkoušíte si základní postupy, něco si namalujete, ale prostě kdybyste chtěli něco víc, tak vás samozřejmě zvu na regulární workshop, který trvá samozřejmě mnohem víc a hlavně tady budete v menším počtu, takže opravdu ten přístup bude mnohem individuálnější. Tak. Co se týká teorie barev, já tady nevím, jestli na to všichni vidíte, doufám, že jo, máme tři základní barvy. Já se vás takhle rovnou budu ptát, protože nemám ráda takovou tu frontální výuku, takže se vás zeptám takhle dotaz do pléna, jestli pak víte, jaké máme základní barvy? Výborně. A proč jsou základní? Zase třeba někdo jiný, kdybyste víte někdo? Vy jste řekli, že jste studovali takový to umění, tady vás je spousta. Báječný, úplně úžasný. A napadá vás, jak třeba namícháme zelenou. Máme výborně, tak povídej, Nino. Jak namícháme zelenou? Z modrý a ze žlutý. Skvěle. Jak namícháme oranžovou? Žlutá červená. Kdo to vykřik? Skvěle. A jak namícháme fialovou? Jo, ale tam je zádrhel, protože ne každá modrá a ne každá červená vám dá dohromady fialovou, ale k tomu se dostaneme později. Ode mě na stole máte předlohy. To opravdu jsou témata, která byste mohli malovat. A máte tam taky čtvrtky a měli byste tam mít i štětce. Je to tak? Jo. Tak. Máte tam, máte všechno? Máte. Máte dva typy štětců. Ten štětec v hnědý nebo na červenalý rukojeti je štětec s přírodním vlasem, což je štětec, který se tradičně používá na akvarel. Přírodní vlasy nebo štětinky zvířátek mají úplně stejné vlastnosti jako naše lidské vlasy. To znamená, že nemají dokonale hladký povrch, ale jsou vlastně kryty takovýma keratinovými šupinkama, které když se namočí do vody, tak nabobtnají. A to pro nás znamená, že do sebe natáhnou velké množství barvy a velké množství vody, což je velká výhoda, když chceme malovat akvarelem. Akvarel rovná se vodové barvy, takže pracujeme s velkým množstvím vody. Dále před sebou máte dva typy čtvrtky. Schválně se na ty papíry podívejte a já vám k ním nebudu nic prozrazovat. Naopak vás nechám, abyste si je prohlédli a schválně vykřikujte nebo se hlaste, jak chcete, co vás k těm papírům napadne. Tak. Drsnej povrch, výborně, říká se tomu textura papíru. No. Jeden je tmavší, jeden svět, no dobře, jiná barva, ano. Skvěle. A ještě vás něco napadá? To je taková těžká a záludná otázka. Jiná gramáž. Báječně. Ten papír, co tady pod zářivkou, hraje do fialova.
má gramáž 220, ten, co je s tou texturou, takový víc do žluta, tak ten má gramáž 250. Oba dva ty papíry se dají dobře použít na malování vodovými barvama. Já často budu říkat vodovky, i když budu myslet akvarel. Ono totiž je to vlastně jedna rodina barev. Vodovky je taková ta úplně nejzákladnější, nejmín kvalitní třída, a pak jsou akvarely a ty se tak ještě potom dělí do jako různých stupňů kvality, ale tím vás vůbec dneska nebudu zatěžovat. Takže kdybych náhodou řekla vodovky, neděste se, pořád je to to samé, jsou to barvy, které se ředí vodou, které i po zaschnutí se znova vodou oživit. To znamená, že co namoleme na papír, není, že to tam sedí na furt, ale když to znova namočím, tak to z toho papíru můžu nějakým způsobem vypláchnout. A abych už tolik nepovídala, hned začneme. Vodový nebo akvarelový barvy se dají koupit v takzvaných pánvičkách, to je to, co vy máte v těch krabicích. Jsou to takovéhle obdélníčky barev. Různý značky, různí výrobci vyrábějí akvarely nebo ty barvičky v různých velikostech. Kdybyste si náhodou chtěli, nebo kdybyste se tak nadchli tím dnešním workshopem tady, že byste si chtěli nutně pořizovat akvarelovou výbavu a někde jste si to objednávali na e-shopu, tak se nelekněte. Tohleto malinký je půl pánvička, tohleto větší je plná pánvička. Vy na stole v těch papírových krabicích máte to vždycky do dvojice, abyste se pohodlně vešli s prostorem. Jo. Takže asi to takhle uděláme, jo, že vy budete mít. Tak. Ta velká pánvička samozřejmě pojme víc barvy, ta půl pánvička míň. A taky se dají koupit akvarelové barvy v tubách. Ale to si myslím úplně upřímně a na rovinu vám řeknu, že si asi domů úplně jako začátečníci pořizovat nebudete, protože přece jenom ta práce s tím je maličko složitější. Člověk musí hlídat, aby mu to nezaslo v tubě. I na takový ty skladovací nároky je to prostě větší věc. Sledovatý nebo? Ne, nejsou. Ale tak ono se nepočítá, že byste tady ty akvarely mlsali. Já třeba... Já se teda přiznám, trochu to odlehčím, já mám doma dva kocoury a tady ty barvy, co máte vy ode mě na stole, jsou akvarely s příměsí medu a ty těm našim kocourům strašně chutnají, jo? Takže já, když jsem se tady pro vás chystala tu předlohu toho slézu, tak jeden z těch našich kocourů, ještě to tady v těch barvách i uvidíte, že tam mám chlupy, ten prostě mi u toho asistoval, tady ještě obtištěná jeho pacička, že teda jako si to nevymýšlím. Takže kdybyste se pak chtěli podívat, jak můj kocour maluje akvarel, tak se můžete kouknout ke mně na Instagram, tam to uvidíte docela dobře zdokumentovaný. No, když budete chtít malovat vodovkama nebo akvarelem, tak je určitě fajn si na začátek pořídit nějakou kompaktní sadu. Opravdu si nemusíte pořizovat nic moc velkého, stačí vám 10, 12, 16 barev, záleží na tom, co vy byste chtěli malovat. Vybírat můžete z různých typů balení. Docela praktický jsou tady ty kovové krabičky, které jsou fajn, když s tím chcete někam cestovat. Tady kroužek na palec, navlíknete ruku, výklopná víčka slouží jako palety. A tím se dostávám k tomu, že vždycky, ale opravdu vždycky, když budete malovat vodovkama nebo akvarelem, vemte si k ruce nějakou paletu. To je ten krok, který vám z obrázku, který se vám pravděpodobně nepovede, který vám opravdu usnadní tu cestu k tomu úspěchu a k tomu hezkému obrázku. Protože my teď společně si budeme zkoušet, jak ty barvy vlastně fungují a jak se chovají. A zjistíte, že ta pravděpodobnost, že si naberete barvu z krabice a bude to přesně ta správná, kterou potřebujete na to, abyste něco takhle namalovali, že je opravdu mizivá. Takže vždycky všechno proženete skrz paletu, ideálně ještě přes testovací papír a pak teprve až na to vaše výsledný mistrovský dílo. Takže. Všichni teď budeme dělat to samé, takže budeme potřebovat hnědý štětec s přírodním vlasem, paletu a vezmete si k ruce tu čtvrtku, která tady hraje do modra, ne tu s tou texturou. Párátko tam máme za chvilku, že si s ním budeme zkoušet takové zajímavé věci. Víš? Tak, všichni byste měli mít kelímek s vodou a měli byste mít taky papírovou utěrku. Protože budeme nejenom štětec máčet do vody, ale taky budeme složený papírový hadřík. Máš ho, kočičko? Máš. Tak. Přírodní štětec. Ten štětec asi z největší pravděpodobností budete mít většina z vás štětec, co se jmenuje Milan. Jo? Kdo nemá napsáno Milan, tak se nemusí smutnit. Někdo to má přelepený, tak to znamená, že ten štětec byl v televizi. Jo, v České televizi nebo na Nově, takže to jsou slavní štětce a tam právě nesmí být značka, takže to máte štětce, které fungují báječně. Takže my si namočíme štětec do vody.
Jo, namočíme si štětec do vody. Uvidíte, že ty štětinky, které třeba vypadají na první pohled rozježeně, se krásně srovnají, trošičku si ho otřem takhle okraj toho kalíšku. Tak. A na všem jsem vám dala na začátek modrou barvu. Jo, nabereme si z palety barvu, trošku to tam tím štětečkem takhle zpracujeme. Tak. Štětec se vám obalí barvou. A teď si uděláme takový vzorníček, na kterým si vyzkoušíme základní techniky akvarelu. A uděláme si takový třeba obdélník nebo čtvereček. Stačí třeba centimetr krát centimetr nebo 1,5 krát 1,5. Záleží na vás. Tak, uděláme si čtverec. A teď, někomu z vás stane, že má tu barvu na štětci hustou a skoro mu s ní nejde malovat. Nezoufejte, dokončete čtvereček a já vám k tomu řeknu, proč to tak je. Někdo tu barvu bude mít průsvitnější a bude mu s tím malovat mnohem líp. Tak si taky řekneme za chvilku, proč to tak je. Tak. Počkáme, až budete mít všichni čtverečky. Máte. Tak je tady někdo, kdo má, jo, vidím, Tereza to má hodně hustý, ano. Tak, tohleto, vy, kdo to tak má, ještě se tady kouká. Jindřich to má krásný, Jitka to má báječný, já to říkala, že vůbec neumí malovat. No. Jo, kdo to má hustý, tak prosím vás, je to úplně v pořádku. Vy jste si jenom vzali tu barvu hodně krémovou, takže to snadno napravíme, namočíme ten štětec trošičku do vody a do vedlejší mističky si dáme tu barvu jenom z toho štětce, jo? Tím ona se vám povolí a už by vám to mělo fungovat. Vy ostatní, co jste to neměli tak hustý, tak si taky namočte špičku štětce do vody a do další vedlejší mističky si otřete tu směs, jo? Takže teď už budete mít všichni dvě políčka na paletě zaplněný modrou barvou. Tak. A podívejte se na to, jak se ta barva chová. Čím víc dáváme vody, tím je logicky ta barva řidší a na papíře bude jaká tedy? Světlejší, báječně. Takže se dostáváme k důležitému poznatku, že u akvarelu ke zesvětlování nepoužíváme krycí bílou, ale zesvětlujeme pouze přidáním vody. Takže si teď zkuste vytvořit škálu, třeba aspoň 5 těch čtverečků nebo 6. Jo, vždycky namočte štětec do vody, zase si to otřete do další mističky na paletě a pokuste se vyrobit si takový vzorník od tmavší ke světlý. Ten poslední čtvereček, když tady máme takhle tu čajovou společnost, by měl být tak světlej, jako když vylouhujete čajový sáček třeba po třetí nebo po čtvrtý, jo? Že to má jenom takovej lehonkej barevný nádech. Jo? Takže by to mohlo vypadat třeba nějak takhle. Super, koukám, tak vám to jde báječný. No, Terezovi tam máte ještě vůli, ještě můžete ředit mnohem víc. Míša taky ještě, to ještě půjde krásně. Jo, Emanuel, taky super. Ne, dobrý. Krenatě vidím, ještě tam taky máte vůli, ještě zesvětlujte. Jo, vy tam holky vzadu, taky krásný. Jo, dobrý. Takže přátelé, tohle to, co jsme teď tady dělali, nebo co ještě někteří z vás děláte, je to, co budete dělat vždycky, když budete malovat akvarelem. Jo? Vždycky se ta barva naředí vodou na takovou sytost nebo světlost, jakou potřebujete. A když začneme potom malovat třeba, ať už si vyberete tady šípek, levanduly nebo slez, tak vždycky budeme začínat od toho nejsvětlejšího a postupně budeme přidávat ty sytější. Super. Mimo toho, že jste se momentálně naučili zesvětlovat barvu, tak jste se taky naučili první ze dvou akvarelových technik. A to malovali jsme mokrým do suchého. To znamená mokrá barva, suchý papír. Co to pro vás jako pro akvarelisty v zácviku znamená? Vždycky, když budete malovat a nebudete chtít, aby se vám to rozpíjelo, budete malovat na suchý papír. A je úplně jedno, jestli na tom papíru už byla nějaká barva, nebo jestli byl čistě bílej. Jakmile prostě položím akvarelovou, nebo vodovku, nebo anilinku, nebo inkoust, nebo tuš, to je jedno, položím na suchý papír, tak se mi ta barva nerozpije. Je jenom tam, kam ji dám štětcem. Další způsob, jak malovat akvarelem, a tím vlastně vyčerpáme ty dvě základní ty úplně nejzákladnější techniky, je, že ten akvarel dáme do mokré plochy. A tím se dostáváme na tenkej led. Myslím si, že většina z nás si pamatuje ze základky nebo prostě ze školy, že jsme měli zadání na výtvarce, malovali jsme vodovkama, obrázek byl skoro celý třeba krásný a pak se tam najednou něco rozpilo. To bylo proto, že jsme se dotkli mokrý plochy, tudíž se nám tam barvy rozpíjely.
pojďte si to vyzkoušet tak nějak víc kontrolovaně. Vymejem si toho Milana, ten přírodní štětec. A uděláme si cvičnou plochu, trošku větší, než jsou ty čtverečky, co jsme dělali teď. Aspoň třeba, nevím, 3x5 centiáků. A namočte ten papír pěkně, aby se vám lesknul. A můžete tam mít taky trošku takovou jako loužičku, že vám tam ta voda bude se v takový jako bouli. Jo? Pěkně si to namočte, ať to máme mokrý. Protože jinak by nám to nefungovalo. Tak. Až to budete mít namočený, tak si naberete z té první misky, co je ta nejsytější modrá, jo, na paletě. Tak. Vy to nenakláníte, takže vám se tam nebudou dít ty věci, co se dějou mně, že mi tam trošku vytejká ta voda. A teď si naberte fakt tu sitou barvu. A dáme ji do mokré plochy. Můžete udělat třeba čáru, nebo tečky. Co budete chtít? Jo? A teď, co se tam děje? A teď jako chvíle pro teoretické okénko. Akvarelové barvy jsou tvořeny pigmenty. Ty pigmenty můžou být přírodní nebo syntetický, můžou být organického nebo anorganického původu. A vlastně jsou to barevné prášky pro zjednodušení. Ty barevné prášky, aby se daly nějak rozumně používat, samozřejmě musí být spojeny nějakým pojidlem. V případě akvarelu to bývá arabská guma, což je pryskyřice z akácie, bývá to taky často glycerín, med, prostě ty výrobci mají ty receptury různý, ale vždycky platí to, že v případě akvarelu jsou ta pojidla velice jemná a snadno rozpustná právě ve vodě. Všimněte si, že my nepotřebujeme žádný ředidlo, jako kdybychom chtěli malovat olejovýma barvama, fakt nám stačí ta voda. Jo, takže vy, když dáte tu akvarelovou barvu do kontaktu s vodou nebo s mokrou plochou, tak se vlastně ta barva, ty pigmenty se uvolní z toho pojidla a plavou si tam prostě v té vodní hladině a nějak se usazují a tím právě vznikají ty hezký akvarelové efekty, které se často potom nedají nějak jakoby ani napodobit prací štětcem. Tak, a taky se nám někdy stane, mimo toho, že teda barvu dáváme na papír, tak někdy tu barvu taky potřebujeme z toho papíru dát pryč, že se nám třeba něco nepovede. Napadá vás, jak bychom dokázali barvu nějakým způsobem odstranit takhle z mokré plochy? Jak ubrouskem, Heleno? Tak to zkuste. No, zkuste to. No jo? Nejenom kousek, kdyby se to náhodou nepovedlo. Funguje to? Jasně, tak je to dobře. Takže přátelé, když budete mít mokrou barvu na papíře a zjistíte, že ji tam nechcete, tak my ji můžeme úplně takhle jako hajdalácky odsát třeba tím papírovým ubrouskem. Můžeme ji z toho papíru dát pryč, nebo si můžeme ten ubrousek nějak pomačkat, tím si vytvoříte docela zajímavou texturu a když to takhle budete otiskávat, tak vám to pak vytvoří třeba texturu stromový kůry nebo zmačkanýho sametu nebo prostě něčeho. To už nechám na vaší fantazii. Každopádně se to dá použít jako docela hezký efekt. Takže si taky udělejte štětcem třeba čtvereček tmavej a zkuste si s tím papírovým ubrouskem s tím trošku pohrát. Máte to hezký, že jo? Funguje vám to? Jo? Tak trošku to poťupkejte ubrouskem a nechte si tam trochu té modré barvy, takže si pak ještě ukážem, co se s tím dá dělat dalšího. Takže už jsme si vyzkoušeli barvu mokrým do suchého, to znamená, že se nám barva nerozpíjí. Pak jsme si vyzkoušeli způsob práce mokrým do mokrého, to znamená mokrá barva na mokrý papír, barva se nám rozpouští. Teď si vyzkoušíme odebírání barvy, nebo taky se tomu někdy říká otevírání bílých míst. To záleží, komu se dostanete do ruky, jakýmu lektorovi. V podstatě je to o tom, že tu barvu z toho papíru dáváme pryč, aby jsme tam zase dostali zpátky to světlo. Tak, teď si vezmeme k ruce ten druhý štětec, co tam máte. Světlá dřevěná rukojeť. Je to tenčí štětec, výborně, Nino, skvělý. Je to přírodní světlý dřevo, ale štětiny nejsou přírodní, je to jemná syntetika. Ty syntetické štětce do sebe nenatáhnou tolik barvy a tolik vody jako přírodní, ale zase se vám pod rukama tolik nedeformujou. No, vyzkoušíte si sami, s čím se vám bude líp pracovat. My si zkusíme tím syntetickým štětcem
vymýt trošku barvy z papíru. Jak to udělám? Namočím si štětec a kde to chci zesvětlit, přetřu čtvrtku. Jo? Zatím se nebude možná nic moc dít, ale když si utřu štětec do hadříku nebo do papírové utěrky a znova to místo budu přetírat opatrně, tak mi ta barva z toho papíru začne mizet. Důležitý je pracovat s citem, abyste si neprodřeli hned čtvrtku. A taky je potřeba počítat s tím, že to nikdy nevymete úplně z toho papíru. Jo, takže úplně takový jako pravidlo v akvarelu a to je důležité, abyste věděli, co chcete mít bílýho, co chcete mít čistě bílýho, tak se v akvarelu nemaluje. Když se podíváte k sobě do těch předloh, anebo tady na tabuli, anebo vlastně ta stejná předloha je vystavená ještě tamhle i na polici, ty šípky, jak mají tady ty bílý světýlka, tak tam se vůbec nemaluje. Jo, to se nechá čistě bílý a maluje se okolo. Takže takhle je to s bílou v akvarelu. No a na začátku se Nina tady ptala, na co máme ta párátka. Párátka máme k tomu, aby jsme si, i když jsme tady většinou dospělí, aby jsme si taky trochu pohráli a užili jsme si ten workshop. Když budete třeba si předkreslovat tuškou, když pro další malování, tak se vám někdy stane, a to jste si možná všimli, že nemáme ořezané tušky do špičky. My totiž dneska nebudeme rýsovat, my budeme na nejvýš kreslit. A kdybyste měli ořezanou tušku do špičky, tak by se mohlo stát, že byste si trošku jako prorili ten papír a pak by vám to dělalo neplechu v tom dalším malování. Pojďte si ukázat, co tím myslím. Když si namočíte kus papíru ještě s barvou teda, nebo možná máte někde ještě mokro, a vezmete si to párátko a budete s ním kreslit, jako kdyby to byla tuška, tak porušíte povrch papíru a ta barviva z toho akvarelu se vám dostanou hloubš do toho papíru. Takže vám to vlastně vytvoří takový efekt, jako kdybyste kreslili pastelkou. Jo. Tímhletím způsobem, když byste chtěli malovat ten sléz, tak poměrně snadno pro zjednodušení můžete naznačit žilky na listech nebo vlastně tady ty linky na tom květu. Jo? Fungujete jenom na mokrym. A je důležitý vědět, že co takhle jednou na tom papíru prorejpáte, už tam máte na pořád, že už se to nedá vzít pryč. Jo? Tak. No a ještě úplně teda poslední věc, aby jsme si to nějak tak jakoby uzavřeli, jak jsem mluvila vlastně o malování bílých předmětů nebo věcí, tak když budu chtít namalovat třeba kolo, nebo kruh, kolečko, teď nevím ani jak to mám říct, prostě nějakou barvu na světlejším podkladu, namaluju to snadno. Pokud bych ale chtěla malovat bílý kolečko na tmavém podkladu, tak to musím malovat takhle. Jo, nemaluju ten předmět, ale vlastně maluju jako okolo. Takže tady, když já chci mít bílý světýlko, tak ho nemaluju. Musím malovat okolo, ten odraz toho světla. A na to je potřeba myslet už na začátku, protože jak jsme si zkoušeli, že ta barva se z toho papíru dá odebrat, tak jako trochu jo, ale ne úplně. Takže to nejhezčí bílý je vždycky to, kam se vůbec nemaluje. Takže na to teď jako budem trošičku myslet u tohohle malování. No, co se týká míchání barev, tak já myslím, že zelenou zvládneme namíchat úplně snadno. Chtěla bych ještě, abyste si vyzkoušeli, nebo abyste mi řekli, zelenou, to dáš dohromady modrou se žlutou, no. Jak třeba získáme růžovou? Protože nemáme, když se podíváte do těch krabic, jo, tak tam jako není růžová, že jo? Tam jsou dvě červený. Tak na... Jo, je to přesně tohleto. Vememe červenou a budeme ji ředit, až vlastně bude tak slabě naředěná, že bude jenom růžová. Takže tu máme takovej jakoby úvod. A teď teda bude na vás ještě, abyste si vyzkoušeli, co umíte štětce, co jste ode mě tady dostali k dispozici. A pomalonku si můžete začít přemýšlet, jestli se cítíte na to, že si vytvoříte skicu tuškou pro složitější sléz nebo jednodušší pro levanduly, nebo pro ty šípky. Všecko to máte u sebe v těch tištěných předlohách. Tak, ale než se k tomu dostaneme, tak, všichni máme v ruce tady ten hnědej štětec ještě pořád a máme na něm i nějakou barvu? Ano? Tak si zkusíme, když tak si přiberem barvu
A uděláme tím štětcem, abyste věděli, co on umí. Uděláme s ním normálně linku. Jo, vůbec žádný. Nemusíte u toho mít nervy, prostě s normálním přítlakem. Udělejte čáru po čtvrtce. Jo. Tak, skvělý. Cítíte, že ten štětec je měkký, pěkně se jako přilne k té čtvrtce. Tak to bychom uměli. Tak, teď. Když bych chtěla vybarvit nějakou větší plochu, třeba kdybyste chtěli malo nějaký nebe nebo něco většího, tak si schválně zkuste udělat třeba jenom takhle sloupek, kde to trošku vybarvíte. Jo? Zkusíte si udělat takový jako jednolitej, pěkně stejnoměrný nátěr. Lazura se tomu říká. Jo? Zkusíme takhle. Tím měkkým štětcem to jde pěkně, hezky. Líp to funguje, když máte tu barvu příjemně akorát, tak akorát naředěnou. Helena to má krásný, co tady vidím, Renata to má světlý, ale moc hezky stejnoměrný. Ideální moc než, jakoby než mrdlacem a tam. Vždycky se chytit jenom toho spodku a zase to protáhnout dolů. Jo, jakoby nejezdit pořád po tom vršku, spíš jenom pokračovat takhle dolů. Jindřich, hezký nebe. No, dobrý. Takhle je to krásný, umíš, je to úplně nádherný. Když to zvednete a ukážete to tady kolegům, aby viděli, tak to mají opravdu, to je krásný, to se vám moc povedlo. Ano, nádherný. Tak, jak vy to tady máte? Já teď bohužel u nás nevidím, jestli to je Veronika, že jo? A vy si malujete jinýma barvama. To nevadí, dávejte si, ale když tak si tiší klidně i trošku, aby vám to třeba líp vyznělo potom. Dobrý, tak jo. Tak, teď máme v ruce pořád ten štětec a zkusíme odlehčit ruku a pokusíme se udělat jenom tenkou linku. To taky bude potřeba, jo. Zmírníme přítlak a pokusíme se jenom špičkou štětce udělat linku. Skvělý. A teď to zkusíme nakombinovat. Přítlak, odlehčení, přítlak, odlehčení, přítlak, odlehčení. Vylezu vám z toho takový divný bambule na lince. Tak to zkuste taky, ať si trochu procvičíte ruku. Tak. Super. Teď ještě rychle prohodíme štětec za syntetický. Uděláme si s ním taky silnou linku. Ona nebude tak silná samozřejmě, protože ten štětec je tenčí. Odlehčíme si ruku, uděláme tenčí linku, pokud to půjde. A uděláme přítlak odlehčení, přítlak odlehčení, přítlak odlehčení, tak. A máme to. Tak. Skvěle. Tyhle ty papíry, co jste si teď na nich zkoušeli, úplně nevyhazujte znechuceně, třeba jo, nechte si je po ruce, protože si pak na nich budete zkoušet barvy pro to další malování. Teď je na čase, abyste sami, to já za vás fakt nemůžu rozhodnout, soudně zvážili, jestli jste schopný si tohleto předkreslit. Nebo třeba jenom část toho, jo? Nemůžeme nakreslit třeba jenom ten květ? A třeba poupátko? Máte to u sebe v předlohách? Ano, máte. No, máte. Tak, jo. Nebo, jestli si dokážete předkreslit šípek, a jestli ani to ne, nechcete, tak společně, já budu malovat s váma krok za krokem, si všichni namalujeme levanduly, jo? Takže teď máte 5 minut na to, abyste se rozhodli, do čeho se pustíte, abyste se nadechli, vydechli. Já s váma budu tu levanduly malovat krok za krokem na velký papír, vždycky vám řeknu, co kdy uděláme, namalujeme, nebo namalujeme třeba šípky, třeba jenom 2, jo? Taky. To můžeme malovat i bez předkreslení nebo jenom s jednoduchým předkreslením, který si myslím, že opravdu zvládnete. A tady to můžete mít jako domácí úkol. A až to třeba někde namalujete, tak já se budu těšit na maily od vás, kde mi to budete posílat a já vám budu psát odpovědi a budu vás strašně moc chválit, jak jste se to hezky namalovali. Tak jo. Možná bude potřeba, abyste si vyměnili vodu. Měníš, pomůžeš jim s tím být. A s tím slezem nám bude to tak...
taky radit, on bude to taky radit. To nesmí, to už nestihne. On to ten, to ten barista strašně trtá. Levandule nebo šípe. Jo, budeme malovat, abychom to opravdu v pohodě a v klidu stihli. Sles si necháte na příště, tam máte praktickou, nebo na jindy. Tam máte praktickou ukázku toho, jak má vypadat skica, jsou to v podstatě omalovánky. My si teď společně namalujeme buď šípek, nebo levanduly. Jo? Ano. Ne, nechte to. Uvidíme, co si kdo vyberete, ale já myslím, že prostě to zmákneme. Jo, pardon. Jo, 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 i do 8 bychom to... Protože já bych měla vlastně hrozně málo sedmí do... Já potřebuji aspoň... Děkuji. Vy nemáte ani do dvojice, ani do trojice? Takhle mají, a tady jsou. Jo, tak já vám ještě nějaký samozřejmě dám. Tady, no jo. Barvy chtějí ještě. Chcete čistou? Jo, mně se mi teda jenom maličko, jak jsou s tím medem přilepili, tak se když tak jenom bodlopte. Zas máte jako skoro nový. V obráceně. To je ta zelená sem. Myslím si, že je to takhle. Ale možná pro jistotu to pak zkusíte, no. Ono se to takhle zamokne. Všichni si prosím otevřete, jestli jste to ještě neudělali, ty papírové krabice, jo, s barvama. Já tady koukám, jenom pošlete mi ty vaše, já vám dám tady ty budou trochu lepší. Asi vemu já, už jsou doplňovaný. No, to nepotřebuju, to tam klidně nechte ležet. Takže, v těch prosím. Takže já jsem se teď ujistila, že máme končit 20:30, což znamená, že máme ještě 60 minut, máme hodinu. Jo. Samozřejmě já vás nevyhodím, když ve 30 ještě nebudete mi hotovo. Jde jenom o to, abychom si opravdu rozumně a hlavně i vy, abyste si sami jako zvážili, jestli jste za tu hodinu schopný si předkreslit třeba ten sles, já nevím, pokud se vám líbí, nebo jestli něco jednoduššího. Jo. Do toho já vás fakt vám do hlavy bohužel nevidím a neznám vás. Tady mám prostě jednu, kterou znám, vím, že už u mě byla, ale jako za vás za ostatní to rozhodnout bohužel nedokážu. Takže teď budete ten čas, že si vezmete ten druhý papír s texturou nahoru a tuškou se pokusíte, já vám již tak pomůžu, udělat si skicu toho, co byste chtěli malovat. Jo, na výběr máte dneska fakt 3 motivy, jsem to zjednodušila, kdybyste ke mně přišli na normální klasický workshop, tak těch námětů prostě budete mi třeba 20, z kterých si budete vybírat. Takže jsem to musela trochu zjednodušit, abych vás jako dokázala nějakým způsobem vést. Takže, když si budete dělat skicu čehokoliv, jsou to omalovánky, nebudeme nic stínovat, budeme si věnovat obrysům a barevným plochám. To je to, co potom potřebujete, aby vás vedlo, až budete pracovat s akvarelem. I když máte na tom papíře tu předlohu malou, visí na ten váš papír, nakreslíte velkou, jo? Pěkně do prostředka. Lidi si často myslí, že když si ten motiv nakreslí malinký,
že si to zjednodušej. To nefunguje. Jo, naopak, čím bude větší, tím je to pro vás snažší na malování. Texturou nahoru, ještě to zopakuju, texturou nahoru. Pokud to ve světle nevidíte, zkuste si to najít pohmatem. I když ta čtvrtka funguje velice dobře na obě strany. Ještě bych vám možná měla říct, že to, na co teď budete malovat, je francouzský papír značky Canson. Má gramáž 250, to už jsem říkala. Je to studentský papír, to znamená s prominutím, že je blbovzdorný. Že na něj můžete tu barvu nanášet, vymejvat a on to snese krásně, líp než ta čtvrtka, na kterou jsme teď pracovali. Takže teď chutě do toho, zkuste skicu. Kdo má pocit, že to nedokáže, přijdu k vám, pomůžu. Jo, raději volte ten motiv. Jednodušší, nepřepalte to hned na začátku. Ta skica je jenom začátek. Jo? Ještě vás čeká toho spousta, co musíte zvládnout. Tak co bude malové, Helena? Šípek? No tak si nakreslete květ jenom. No jasně, tady to si zvětšte. Uděláme takhle třeba květ a poupě. No jasně. Normálně si ho. Tak, super. Čeho se nebojte. Asi jste si všimli, že nikde na stole nemáte gumu. Ať vás ani nenapadne gumovat těma gumama, co jsou na druhé straně tušky. Ne. Tady je guma. Já vám ji dám. Jo, a jestli, ještě jsem zapomněla, tady mě na to inspirovala k tomu Nina. Prosím vás, jestli kreslíte třeba pastelkama, tuškama a jste si v tom jakoby jistý, nebojte se tu kresbu přiznat, jo. Pod těma vodovkama může normálně prosvítat, takže si nakreslete třeba, jak jste zvyklí. A pak to těma vodovkama jenom tak jako přetáhnem. Lidi se vlastně často ptají, jestli ten akvarel prostě je špatně, když tam pod tím je ta tuška vidět. Není. Záleží jenom na vás, jak vy si to určíte, jak vy to budete chtít. Jo, pěkně si to zvětšte, hezky přes celou čtvrtku. U té levandule, kdo se rozhoduje pro levanduly, tak tam je vlastně spousta takových drobných kvítků, co jsou jenom jakoby čárky nebo takový oválky. Tak si když taky tady můžete nakreslit. Já vám potom všecko, když tak pomůžu. Jestli někdo má pocit, že už teď je ztracen a potřebuje pomoc, volejte, já k vám přijdu, zachráním vás. Chcete někdo gumu? Vy se tam smějete tam vzadu, tak tam asi to funguje všechno skvěle. Chcete gumu? Ne? Já vám ji pošlu. Dobrý? Co se týče té skici, já jsem hrozně ráda, že dneska tady jako téma máme květiny. Prosím vás, nějak se tím jako fakt nestresujte. Každá květina je jiná. A v reálu potom, až domů přinesete ten obrázek, tak nikdo nepozná, jak měla vlastně vypadat. Jo. Takže si ji klidně trošku přizpůsobte. Důležitý je, aby se dělo takový to, jak je střed květu posazený na stonku, že jo, aby tam prostě byl opravdu jako souměrně. Aby ty listy nějak tak aspoň rámcově vypadaly, jako že jsou schopný od někud vyrůstat. A jinak si to přizpůsobte po svým. Šípky tady máte i na stole, jo? Kdo byste chtěli malovat šípky, tak můžete mrknout, tady jsou na stole, nebo vám to můžeme možná i rozdělat a dát ke stolům. Chcete někdo živý šípek? Poupravit si skicu podle živého modelu, to je konec konců nejcennější dovednost. Maluje někdo šípek? Tak já vám dám. A jaký se vám líbí? A nebo jsem to oba? Hejte, tady je i s lístečkem. To si můžete doplnit. No. Ještě někdo chce šípek? Ty maleš levanduly, viď, kočičko?
Naznačte si kraje, naznačte si případně žilky, světýlka, abyste věděli, kde jsou světlá místa. Pokud byste potřebovali gumovat, mám tady plastickou pryš a jestli si uděláte skicu a nakonec vám pak potřebujete, tak si tam, jestli můžu poprosit Rozali, pošlete jim to tam dozadu, ať si tam vemou. Někdy se stane, že si tu skicu uděláte hodně tmavou a zjistíte, že ji třeba tak tmavou nechcete. Můžete ji potom lehce odgumovat tou plastickou pryží, maličko ji zesvětlit. Jo? Důležitý je, abyste tu skicu viděli vlastně hlavně vy. A pak... Pak už to není tak potřeba, takže tou gumou si to můžete taky zesvětlit, poupravit. Je to pravda. No krásný. Super. Koukám, že vám to teda jde báječně od ruky. Tak. Jako fakt hezky. Fakt jim to jde hezky, se podívej. To je šikovný. Ale se ani nedýchají, nemluví. Takhle. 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 To je právě takový, jestli můžu na odlehčení. My tady někdy učíme dva kurzy současně. Jo? Já akvarelu tady vzadu a vepředu třeba navlíkají korálky nebo pletou košíky. A tam vepředu, tam jako všichni se smějou, že jo, halasy a povídají. A my tady všichni jako potichu. Takže proto tady Vlaďka říká, jako nadechněte se, jo. Nezapomínejte dýchat. A pít čaj, ano. Jo, možná jsme měli uvařit nějaký ten na uklidě. Je tam vnitřní harmonie, když to no, myslím, že ideální. Já ho mám taky, já jsem si taky uvařila. Moc dobrý. Já taky, no. Strašně. A to je teď novinka, ale nějaká, že? Ne? Loni jsme ho dělali vlastně tím, že jsme jako ze strážnice a já jsem se domlouvala se skanzenem, aby tam jako byl jo. Předmět k zakoupení. Já jsem si ho právě teď taky uvařila, je opravdu výborný. Bohužel jako není moc jako zalistovaný, ale jako jinak ten dlouho jako... Ano. Tak. A ono to nějak vždycky dopadne. Jo, já se podívám tady. Ne. Často vlastně jako začíná vysvětlit, že jako máme vlastně jako kojící a těhotenský, tak začátek, potom se přichází konec. Asi já si můžu odskočit, kdyby mě nepotřeba ze skicou pomoct, tak to dokážeš, viď? Prosím tě.
Jo, oni tady jsou tak jako rozprostřený. Prosím vás, máte tam vzadu u okna gumu, kterou třeba nepotřebujete? Dobrý, bez vás, tak já si nechám takhle. Tak, můžu se... Pardon, dořešte si to. Dořešte si to, pojďme. Tak, já jenom, aby to tady, když tak bylo, kdyby... Oni si tam vzadu to už nějak předali. Tak, můžu se vás jenom zeptat, vypadá to, že postupujete opravdu zdárně. Kdybyste teď mohli, my, budete třeba jenom zvedat ruky, jo? Ruce. Kdo maluje sléz, prosím vás? Ty jo, fajn, sléz. Kdo maluje šípek? No, a kdo maluje levanduly? Dobrý, takže jste tady tak jako rozprostřený, takže já stejně vás budu muset obcházet. Dobrý, já jsem jenom doufala, že se mi třeba jako nepovede vytvořit nějaký jako ostrůvky, jo, že... A vy máte co, Jitka? No vidíte, obate mi krásné. Dobře, takže prosím vás, kdo už má hotovou skicu? Uděláme to tak, že já vždycky dám výklad k jednomu tomu motivu a vy se začnete malovat, pak řeknu tomu těm dalším, aby to nějak mělo logiku. Všechny ty obrázky, moc děkuju, všechny ty obrázky budeme malovat v podstatě tím způsobem, že si připravíme barvu na paletu, tam si ji naředíme do té sytosti, jak ji potřebujeme, a pak ji budeme dávat na papír. Ve většině případů ten papír dopředu nebudeme máčet celý, spíš budeme tu barvu jenom tak jako pokládat třeba do předchozí vrstvy, která bude ještě mokrá, aby se nám to tam zapilo. To je třeba příklad těch linek na slézovém květu. Jo? Takže můžu se zeptat, vy co třeba malujete šípky, to je poměrně jednodušší na to skicování, nebo levanduly. Skupina, co maluje levanduly, máte už všichni hotovou skicu? Ano, výborně. Tak já vám prozradím sladké tajemství. V sadě barev, i když to vypadá, že tam je všude samá černá, máte hotovou fialovou. Ta fialová se nachází v třetím sloupci. Takhle máme žlutá, červená, modrá, jo? Modrá je tohle. A pod ní, ta jakože černá, je fialová. Je to fialová typu genciánová violeť, taková fakt jako sytá fialová. Myslí štětcem. No, to poznáte kelímek, musíte se snažit. My si namočíme přírodním štětcem fialovou, která vypadá jako černá. Zjistíte, že vlastně není černá. Dáte si ji na paletu a naředíte si ji vodou. Hodně si ji vodou naředíte, aby byla světlonká. K ruce si vemete ten náš modrý papír počmáraný a tam si vyzkoušíte, jak je ta fialová sytá. Pokud by se vám takováhle fialová nelíbila a chtěli byste ji jinou, neváhejte a směle si ji smíchejte, třeba s tou modrou, co tam máme od předchozího malování. Nebo si k ní můžete přidat trošičku červený a ona se vám ohřeje do takový jakoby víc vínový. To je čistě na vás, jak vy si tu barvu namícháte. Potom tu levanduli budeme malovat tím způsobem. Já si to předkreslím rychle fixou. A nějaký květ levandulový. Jo. Já jsem si to tady v rychlosti předkreslila. Ta levandule vlastně má květ v takové podobě takového jakoby klásku. A my nebudeme malovat hned všechno jednou barvou. My si na to vezmeme ten tenký štětec. Vždycky si vyzkoušíme na tom cvičném papíru, co máme na štětci. Trošku si to přimíchám, udělám si klidně směs modrý a fialový. Vyzkouším si to na tom štětci. A když budu s tou barvou spokojená, tak si vlastně pár těch kvítků vybarvím tou světlou. Jo, jenom tím, že ten tenký štětec, on vám to hodně usnadní, ten tenký štětec v podstatě obtisknu jenom po papíru. Jo, udělám pár lístků jedním typem fialový. Jo, tady jsem si vyzkoušela a pár těch lístků vybarvím třeba tou světlejší fialovou. Pak to nechám chviličku schnout. Mezi tím můžu namalovat lístky zelený nebo si namíchat jiný odstín fialový a pak se k tomu vrátím. Takže tímhle způsobem, kdo má levanduly, tady někdo máte? Tady nikdo, dobrý. Tady u toho prostředního stolu má levanduly. Taky nikdo. A vy jste všichni levanduloví tady u toho dlouhého stolu, takže jí maluje Nina. A kdo ještě maluje levanduly? Můžete mi prosím připomenout jméno? Míša. Míša a vzadu? Jana. Míša, Jana, Nina. Já nevím, jestli jste to odchytili, co jsem ukazovala. Jo?
Dáte si tu tmavou fialovou z té krabice na paletu, můžete použít ty modrý, co už tam jsou. Na tomhle tom cvičném papíru si vždycky zkouším a udělám pár tahů tou fialovou. Kdybyste potřebovali dosoušet, tadyhle za Helenou, tady u nás, visí mezi krbovým náčením a sekírkou visí fén, takže si tak usušíte fénem. A nebo vám ho pošlem tam dozadu, že si budete sušit u okýnka. Jo? Takže takhle malujeme fialovou a levanduli. Skupina šípky. Já se předkreslím tady rychle nějaký šípek. Tak, máme šípek. Začneme si asi od těch bobulí, jo? Máte předkreslený nějakým takovým způsobem, jako jsem si to předkreslila já. Co se týká tady těch sad barev, tam ty červený jsou studený, to znamená, že mají modrý podtón. A abychom docílili tady ty trošku teplejší červený, bude potřeba tu červenou, je jedno, kterou si vyberete, malinko ohřát tím, že do ní přidáte na paletě buď to žlutou nebo oranžovou. Takže vemte si na to míchání syntetický štětec, s tím to jde trochu líp. Naberte si červenou z krabice. Dejte si ji takhle někam na paletu. Vyzkoušejte si ji zase na tom papíru, co jsme předtím zkoušeli ty věci. A když se vám nebude líbit, jakože si myslím, že se vám nebude úplně líbit, tak se na paletu k ní přidejte trochu oranžový nebo žlutý. Zase si to vyzkoušejte na tom papíru. A přidávejte žlutou nebo oranžovou a červenou tak dlouho, dokud nebudete spokojení s tím, jak ta barva vypadá. Jo? Šipky tady máme na stole i živý, takže můžete kouknout, jak se vám ta barevnost povede namíchat. Když budete s barvou spokojený, tak budeme pracovat zase tím syntetickým štětcem, který se vám jako dobře bude ovládat. Určíte si, na který straně chcete mít to světlé místo a tomu se vyhnete. Jinak normálně můžete celý šípek vlastně vybarvit jednolitou barvou, jo? Tak. To je ta základovka, naše spodní vrstva. Ale já vám to tak nezjednoduším. Někam si ještě taky dáme stín. Na jedné straně máme světýlko, tak na druhé straně musí být stín. K té naší červený, co máme na paletě, můžete přidat buď trochu fialový, co jsem ukazovala, kde je, když jsem tady to napovídala těm, co malovali levanduly. Tím se nám ta červená stlumí. Jo? Protože my jsme do té červený dali už žlutou, a ještě k ní přidáme fialovou, tak ve své podstatě máme dohromady všechny tři základní barvy. A jakmile dohromady smícháme všechny tři základní barvy, tak dostáváme šedý, hnědý, takový ty odstíny, co normálně nevypadají nic moc, ale jsou úplně báječný na to, abyste někam dodali kontrast a stín. Takže na druhou stranu, než co mám světýlko, já přidám tady tu tmavou barvu. Jo, a to mi udělá stín. A najednou ten barevný flek není placatý, ale je to šípek. Takže takhle. To je otázka, jak vy si to představujete. Když já chci, aby se mi mezi sebou ta tmavší a světlá prolnula, tak maluju do mokrýho, protože se mi to rozpíjí. Když bych tam chtěla mít ten stín ostrej, tak bych si musela počkat, až mi to uschne a potom by to bylo takhle, jak...
Ty můžete mi klidně fialové, ty jsou různý. Celý ten list, mně to tady nefunguje na tom papíře, protože není akvarelový, jo. Celý ten list si vybarvíte jakoby světlejší barvou a dokud to bude mokrý, tak vlastně tady dolů k tomu kalíšku dejte sytější barvu. Já jsem schválně dala fialovou, abyste to dobře viděli, vy tam nemusíte dávat fialovou, jo. Ale dejte si tam sytější. Tím už rovnou docílíte nějaký prostorovosti, že vlastně ten květ vám začne tak jakoby vystupovat. Slézový květy mají spoustu variant. Jo, záleží na tom prostě, jaký to je sléz, jestli je to lesní, marocký. Prostě ty slézový květy opravdu jsou velice variabilní, takže když se aspoň rámcově budete držet té barevnosti růžovo-fialový nebo takový ty červený, tak já myslím, že nešáhnete vedle a že to bude v pohodě. Takže kdo má už třeba hotový jeden z těch, ty zase přeskakují pro šípky, kdo má hotový jednu bobuli šípku, může malovat další. Když se vám ty šípky mezi sebou překrývají nebo stínějí, jak to máte třeba na té tištěné předloze ode mě, nezapomeňte dodat tam zase ten stín, aby to prostě ten obrázek vypadal rovnou, jakoby hezky a aby vám ty tvary pěkně se modelovaly. Co pak je špatně? Ne, není, je to krásný. Hele, jenom se nebojte té vody. Normálně tam dejte víc vody. Ono se vám to takhle krásně udělá. Samo. Tady ten květ jde až sem, že jo, ten list. Takže ho celý takhle dáme. Nemůžete koukat, co mám tam já, protože já to nemám na tom pořádném papíru. Vy to máte lepší. A tadyhle, hele, takhle dáme to tmavý. A se vám to tam samo rozbije. No to je jedno. To se dá tím štětcem zase poslat zpátky. Já bych to taky tak tím dělala. No. A teď, kdo maluje slézový květ a má pocit, že nechce ty žilky vymalovávat tenkým štětcem, tak hned do toho mokrýho můžete si obtáhnout, co jste si překreslili tuškou, tím párátkem. Tím se vám tam vlastně udělají ty žilky. Jo. Jestli nemůžete... Jo, pardon, ještě jsem zapomněla, můžu si půjčit? Tady mám krásný příklad toho slézu. Jo? Důležitý je, abyste nemalovali ty listy hned všechny vedle sebe, co jsou, protože pak by se vám to zapilo do takového fleku a nevznikly by vám tam tady ty hrany. Takže namalujte jeden, pak třeba tenhle, nebo tady ten zadní, ale ne ty, co jsou vedle sebe, ty jste si to maličko. A jestli chcete ty žilky, tak to teď prodrápněte tím párátkem, tam, co jste si to předkreslila. Ale můžeme se počkat, až to zaschne. Ale to už neprodrápnete. No, ale jako myslím, namalovat je normálně. No samozřejmě, určitě. Teď spíš v této fázi, kdy to máte mokrý, dbejte na to, abyste měli v té horní části ten lísteček světlej a v dolní, abyste si do toho třeba dali sytější barvu nebo třeba trochu jinou barvu, aby to bylo tmavší a hned to začalo fungovat. Tak, jak ten květ vlastně je, že je to kalich, který prostě někde prosvítá světlem a jinde je zastíněný, takže tam vypadá třeba i tmavší, anebo tam skutečně to barvivo tmavší je. Jo. Udělíte květ a když máte všechny ty okvětní plátky a jste jakoby v pastě, že nemůžete malovat vedle, tak se hned vrhněte na lístečky. Já vám řeknu, která je ta správná zelená a když si budete potřeba poupravit. A to platí i pro šípky, i pro levanduly. Většinou se stává, že v barvách, co si koupíte, není úplně zelená taková, jakou byste si představovali. Někdy je potřeba si maličko přizpůsobit. Docela dobře funguje směs zelený a okru. Okr poznáte, on taky bude ve většině těch sad už trošku zazelenalej. Je to z toho důvodu, že často tu zelenou upravujeme okrem. Takže použijeme zelenou, která je ve druhém sloupci pod červenou. Tam by měla být taková poměrně přirozená zelená, která má olivový nádech. Dejte si ji zase na paletu a vyzkoušejte si, prosím vás, na cvičném papíru. Někdy se stává, že jak jsou ty barvy lepkavý, tak oni někdy se přilepí k těm fóliím nebo kobalům a potom vlastně studenti ty barvy špatně do té krabice dají, tak jenom abyste potom z toho nebyli překvapený, že tam máte místo tý, co vám slibuju, hezkou zelenou, že tam máte takovou jako smaragdovou. Tu dneska fakt nepoužijeme, bohužel nebudeme malovat žádný drahý kameny. Budeme malovat rostliny, které jsou přece jenom v té zelený takový jako umělejší. Super, krásný. Jo, takže teď budeme dělat ty listy. Mhm. By to měla být.
Tadyhle někam dejte do rohu. Tak, možná už jste přišli na to, že akvarelové malování je taky o nějakém plánování, jo? Že to fakt nejde prostě malovat, jako, jak vás napadne, je potřeba balancovat ty mokrý a suchý plochy, aby se vám to nerozpílo. Pardon, já vás poprosím, zavřete mi ty skicáky, ať mi to náhodou nepocáváte. Jestli něco potřebujete, volejte, řekněte. Renato, když tak tu zelenou si zkuste na té paletě se smíchat. Vždycky to míchejte skrz paletu a dejte si, vyzkoušejte si na tom cvičném papíře vždycky. A co jste říkala tu zelenou, která se má dávat? Tady ta by to měla, počkejte, vy to máte takhle, tak tady ta by to měla být a někdy je dobrý smíchat s tím okrem. Mm-hmm. Ale všechno si to zkuste na paletě a čmárněte si to stejně na ten papír, jo, abyste viděla, jak to vypadá. No, ten šípek je super. A potom ještě klidně ten bubák. Veroniko, ještě pak dáme ještě tmavší třeba. No. A klidně bych dala směs hnědý a fialový. Ono to udělá takovou jako pěknou šedou, která vlastně potom v reálu vypadá skoro jako černá, ale není to tak ostrý. To by bylo moc hezký. Jo, super, super, dobrý. No. Já bych možná vidět jenom ty listy. No, to je... Malovat objeden. No, to nevadí. To se dá pak udělat v dalším kole. Teď si najděte tu zelenou. Mm-hmm. To bude tadyhleta, myslím. A taky radši si zkuste, kdyby to náhodou bylo prohozený. To se pak jako ještě snadno to... Na ty větší květy potom klidně používejte zase i ten větší štětec. Mm-hmm. Jo? Ono to chce prostě si to vybrat, jak se vám to hodí nebo nehodí. Ty šipky jsou úplně nádherný. Jsou fakt jako pěkný. Jo, ještě taky důležitý poznatek. Možná vám třeba připadá, že váš soused nebo sousedka má ten obrázek hezčí než vy. Je to tím, že vy ten obrázek vidíte z větší dálky. Jo, a vlastně ten akvarel je v podstatě práce s barevnou skvrnou. Takže když na to koukáme zblízka, tak v určitý fázi každý akvarel vypadá divně a jako flek. Ale potom postupně se to tak jako vyloupne. Takže neumdlévejte. Takže se mají dělat ty listy? Normálně uděláme zelenou. No. Najdete si tu zelenou, která... Máte tady ty předlohy před sebou, jo? Tadyhle je to vlastně stejný. Takhle vysunete nebo schováte. Tak zapijeme, dáme zelenou, klidně po celé ploše, tam, co je to tmavší, dáme sítější, nebo si smícháme třeba s modrou nebo i s trochou červený, aby se to jakoby stmavilo. A kde je to světlejší, můžeme dát třeba směs s okrem. A vemte si na to pak už ty větší štětce a jenom ty okraje, ty zoubky udělejte tím tenkým, aby se to měli pod kontrolou. Jo, já vám to klidně ukážu. Tak, takhle ta zelená vypadá divně, že jo? No přesně, takže uděláme to, co tady už dělal někdo před náma, dáme si tam trochu okru. Vyzkouším. A vlastně úplně v klidu. Ne, nemusíte, vemete hotovou, já vám hned řeknu kterou. Se jenom vybarvíte takhle celý ten list třeba. A někam třeba budete chtít dát, aby se to trochu jako odlišilo, dáte asi jako jinou zelenou. A ty zoubky dáte tady tím, jo? To taky, začíná... Nechte to bejt a jeďte na další šípek. To nevadí, to je prostě... To tam máte trochu víc vody, než by třeba jako bylo... To ale ono se to dorovná. Tak vy jste chtěli tu zelenou, kterou. Už jste si zkusili, která tam je? Jo, tak to je ta druhá. Tak vy zrovna ten případ, co to má prohozený, tak zkuste tu druhou. Tak musíme to neředit s vodou, takhle to nepoznáme. Já si myslím, že ta první bude ta dobrá. Že tady ta bude ta správná. Jo. A ještě se trošku, jo, a ještě se k ní přidá trochu okru. Tím se slumí, a nebo hnědou k ní můžete dát. Hnědý máte tady spoustu. Jo, takže si z toho můžete vybrat, co by se vám za hnědou líbilo. Zase je to taková jako alchymie a hledání. Tak. Nepředkreslujeme si štětcem ideálně v okraje těch listů, jo, protože když vám tam zaschnou, budou tam navždycky.
Ty okraje, i když to třeba vypadá, že tam nějaký je předkreslený, vznikly tak, jak ta barva zasychala. To vám tam vznikne samo. Tak já vás takhle trochu obejdu. Přemýšlím, kudy. Zase tudy to bude lepší. Pardon. To je moc hezký, jak se vám povede ten kontrast. Paráda. No, dobrý. Přijde tu něco k tomu. Ne, že jo? Dobrý. No, u ty fialové důležitý střídat, aby se vám to nezapilo, u ty lindové, bez vady. Zkuste si, že tak nějaký lísteček ještě uděláte, že si dáte z městí zelený a třeba do ní víc toho okru, že to bude... Jsem to zkoušela. No, jo, že zase to nebude všechno takový. Super. Zkuste si tu barvu, tu zelenou, smíchat na té paletce s troškou ještě třeba okru, že nebude taková rozjásaná, že bude trošičku utlumená. Ona bude taková víc chaky najednou. Takže vám to třeba dá takový jako zajímavější tón do toho, do té směsi, co už tam máte, jo? Že zase to bude trochu jiný. Ty listy na tu větší plochu si klidně vemte ten přírodní štětec. Normálně s tím tu barvu, jestli můžu, normálně tam s tím tu barvu takhle pošlete. Klidně někde může být mavší, někde světlejší a ty zoubky si dodělejte jenom tím malým štětcem. Ať na tom nenecháte ruku, jo, opravdu. A když budete mít pocit, že ten štětec je hodně. Teď to říkám pro všechny. Pokud budete mít pocit, že máte na štětci hodně vody, klidně si ho odsušte do ubrousku. Jo, odsávejte si tu barvu z toho štětce. Ono to, vy jste to trošku odsušila, že jo? Nebo jste to... No, tak vidíte, ono to prostě ten papír to zvládne. Tak, jestli to chcete dát pryč, tak jenom tím, že přiložíte štětec. A odsušíte si. No, no, no. Pardon? Nebo i za hnědou. Takhle, on se každý se naučí do nějaký úrovně kreslit, zpívat, malovat. Prostě každý máme tu hranici někde, ale opravdu dá se to vytrénovat všechno, jo. Ten talent v tomhle případě opravdu je, já nevím. Třeba, nechci jako tady házet čísla, ale 5-10%, to ostatní je trénink, všechno se dá naučit. Děkuji, vemte si, že jste zvládli to, že jste si udělali zkusu. Že začíná, že tady malujete, máme na to relativně málo času. A nechci říct, že máte ty obrázky hotové, ale minimálně ve 2/3 už jste. Takže, jako... takže si myslím, že vám to jde opravdu moc hezky. Jo, pardon. Jo, ono uvidíte, když tam dáte tu zelenou, ten kontrast. Oni jak ty barvy jsou vlastně proti sobě i v barevném kontrastu, tak najednou se to rozsvítí. A fakt jako si to sedne ten obrázek. Nebojte se klidně u těch šípků ty bubáky udělat i víc kontrastní, že si dáte třeba fialovou hnědý, ono to vleze skoro jako černá, to bude vypadat. Ale krásně se to tak jako odpálí od sebe. Chcete ještě utěrku pro Ninu? Všechno jde vyprat akorát zrovna. Ježiš, to no, teď to nevá. Hlavně ona by se moc ne... A nebo si klidně dojdi umýt i ruce, jestli potřebuji. Nechceš, no, tak nechoď. Jo, Míšo, taky ty listy, jak jsem to tady ukazovala vedle ujetky. Klidně je vybarvěte tím velkým štětcem a jenom ty detaily si dějte tím malým, protože ono to zaprvé vám to půjde líp od ruky, ten velký štětec ze sebe natáhne víc barvy vody, tak to bude i takový jako ne tak utahaný, se říká, no prostě. To určitě, tak. Asi začnu listem, ať si tam
Uvidíte, jak vám to půjde. Každopádně ten květ máte moc hezký, ten kalich krásně funguje, světlý, tmavý, úplně báječný. Jako fakt krásný, no. Tak to pak pocákáme, až uděláme tam efekty. Nakonec. No, to nevadí. To tak, to ne to. Jo, zrovna tady na to by byl dobrý ten tenčí okolo toho kvítku. Míšo, a potom zase třeba se vrátíte k tomu většímu štětce. Pardon, Nitko, jestli vám do toho můžu skočit, jak jste si předkreslila obrys toho listu. Když ho tam nechcete mít potom, aby byl jako čára ostrej, tak je dobrý to hned vybarvit. Já vím, že jste zašla dělat stonek, ale jestli nechcete mít ty okraje toho listu takhle předkreslený, tak to hned vybarvěte tím štětcem. Já jsem třeba na ty listy tady používala různý odstíny, vlastně tu zelenou, co jsem vám říkala, pak jsem tam dávala okr, i trochu někde hnědý, tadyhle v tom nejtmavším místě jsem tam dala trošičku fialový, tady taky, že mi to udělalo vlastně pak ty stíny takový. Já vás takhle se snažím obcházet nebo k vám koukám. Je někdo, kdo třeba potřebujete, abych k vám přišla a pomohla vám s něčím? Ne. Vy jste sen každého lektora, jako takováhle skupina úplně. Já myslím, že to nemusíte vyměňovat. Udělejte si teď tu zelenou, ať se vám to trošičku to... Víš, co bude pak hezký, když přes prstíčky, když už jsi tak hezky obarvená, to podsákáme tou barvou, že to bude jako levandulový políčko nebo levandulový záhonek. Ne, přes prstíčky štětcem, víš? A nebo třeba tam můžeš udělat, že tam někdo okolo toho, odkolo té levandule letí motýlek třeba, kdyby se ti chtěl. A jak jste zvykli, že se vám říká Jindřich nebo Jindro? Jindřicha mám. Trošku radši. Dobře, tak výborně. Já jsem měla spolužáka, tomu se říkalo výhradně Jindro, tak proto se tam. Nebála bych se tady jít do většího kontrastu, že bych ještě si fakt smíchla třeba tu hnědou s fialovou. Dobře. Abyste to měl ještě trošku ostřejší, ten, že je to jako dobrý, ale někde třeba aspoň část jasně, bych počkej. Udělala tmavší. No, tady Veroniko, úžasný. Jo, jak to tam najednou to tmaví, že jo? Jak to chce? Já se kouknu, jestli tady čistě náhodou. Jestli někdo bude v tak velký nouzi, že zapomněl někde nechat světýlko, já vám prozradím, já tady mám krycí bílu. Při nejhorším ho tam dodáme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Hele, já vám ji sem takhle máčknu. Jo, děkuju. Já u těch šípků je to docela jako super, když tam je světýlko. A my bychom mohli vlastně dát bílou i k týnině, kdyby chtěla. Že bychom mohli trošku ty kvítky o to, a to byste jí s tím musela pomoct. Že bychom třeba někam dali bílou, že jsem tam bílý místečko, že by to nebylo takové. Jo? Tak mi půjč paletku, já tě tam trošku takhle někam bokem vymáčknu. Máš ty nějakou místečku prázdnou, a třeba tadyhle, jo, tak ji trochu dáme. Co s tím? No tak hele, buď to je můžeme rozmejt, že tam jakoby nebudou. Taky tadyhle bychom mohli dodat víc toho bílého. Já vám to rovnou tadyhle dám, tadyhle, že jo.
tady bychom mohli dodat. A my bychom to mohli dělat i klidně obráceně, že bychom tam žilku udělali světlou, když už bude ta bílá, že by se něco dole jako tam jako jemně třeba udělat jen malá čárečka, že by se to trošku zjemnilo. A tady potom, když si mám takový, až jako už je to moc rozpitý, ještě se to můžu... Vadí vám to, nebo vám to nevadí? Nevím. Hele, takhle koukněte z dálky. Asi dobrý. Já myslím, že to není blbý. Myslím, že je to dobrý. Já bych naopak, když teda tady se to zesvětlilo, tak přemýšlím, jestli prostě tadyhle to nezabarvit. Že sem by se dodalo uměle to světlo tou krycí bílou. A tadyhle bychom to trošku stmavili. Takže tak jako je to dobrý. Jo, tak už to nejde. Jako rozumím, to vypadá jak nějaká bobule, jo? Takže bych řekla, že jako dobrý. No a my teď tady můžeme dělat stíny tadyhle pod šípkama, jak to vrhá, protože je to přece jenom jako masivní. A vždycky tam, co se to rozdvojuje, tak taky může být ten stín. A to klidně můžete použít nějakou variantu tady toho s tou zelenou, zase vyzkoušet. Vy to vůbec neskoušíte na tom cvičném papíru, jo? No, já se rád žiju na hraně. Dobře, takže tímhle způsobem pokračujte a dodejte stíny. Jo, nezapomeňte dát stíny pod šípky, na ty šťopky, tam to můžete trošku stmavit. Docela dobře funguje směs fialový a hnědý, nebo zelený fialový hnědý. Prostě taková barva. Já k tomuhle vždycky ráda používám příměr s dětskýma modelínama. Jo, asi si pamatujete, že jo, když dostane dítě, nebo my, když jsme měli nový modelíny, prostě nádherná sada těch válečků, ty modelíny, každá jinak barevná. A čím víc se to splácávalo dohromady, čím víc jsme s tím modelovali, tím víc prostě ty modelíny měnily tu barevnost do takový tý. A přesně takovou tu divnou barvu my teď vlastně chceme na ty stíny, protože jenom to, že dáme sytější odstín něčeho, potom už třeba nestačí do toho kontrastu. No, to máte krásně jemný, Heleno. Máte fakt hezký. No, ale tohle je strašný. Ale není. No, tak vemte ten kešetes a do... No, jasně. Ale tak chtěla jsem to něčím stmavit, když tu... Ale nebyla jsem si jistá, která je černá, jestli vůbec černou, nebo jestli hnědou. Černou hnědou radši. Jo, Ale já než tu černou bych radši použila. Mm-hmm. Nějakou kombinaci. Tady jsem si vzala, co jste měla tu fialovou. Fialovo-zelenou. Jo, to funguje mnohem líp. Tady to dám do toho stínu. Tady vlastně to může být taky tmavší, protože je to za tím poupětem. No a teď teda bych dodělala nějak ty nepravidelnosti. Máte nějakou utěrčičku? Jo, v ruce. Super, super. No. Já myslím, že to jako vůbec není blbý. Normálně tohletou barvu udělejte už i pod ten květ. Tady už to máte suchý, to taky můžete. Dobře. A dokud to máte mokrý, tak si udělejte ty obrysy těch listů. Mm-hmm. Ať vám to tam nezaschne v nějakém takový jako divočině. Ale jako barevně takhle dohromady, je to hrozně hezký. Tady, co máte, už jsem to smíchala s touhletou zelenou. Já přemýšlím, jak zase tam dojdu do zádu. Když už je to takhle suchý, aby to vypadalo víc jako životně. Tak, my si řekneme, co je vepředu, co je vzadu. My zkoušíme si, co tady máte. Tak. Takže, tohle to je vzadu, tak to můžu stmavit. Teď už to mám suchý, tak se nemusím bát, že se mi to rozpije. Tu barvu tam takhle jenom roztáhnu. Jo? Mm-hmm. Se mi to vlastně jakoby odlouplo od sebe. To samý můžeme udělat i tady. Mm-hmm. Když budu chtít nějaký větší kontrast, tak ty si řekněte, máte radši teplý nebo studený barvy? Tak teplý. Teplý. Tak jo, tak tam dáme tady na tu hnědou. Že vám to nebudu tahat ještě jako víc do nějaký studený. Jo, a ono se to tak jako od sebe oddělí. Tohle taky bychom ještě mohli dát víc.
ještě stín. Tadyhle dole. Jak to vylejzá z kalíšku. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Ty jsi to vlastně už začala dělat. Jo, tady. Jo, no, trošku jsem se snažila. No, to je přesně ono. No, takže takhle. Mm-hmm. Tak děkuju. Za málo. Potřebujete něco? Ubrousek? Tu utěrku? Já si myslím, že když to máte takhle tmavší, že by bylo dobrý, já teď to budu obcházet, že bych vám sem dala trochu bílý, že bychom to malinko jako obešli. A i když se normálně ta bílá nepoužívá, že bychom ty žilky mohli udělat třeba i sem tam jako bílý, že by se smíchala nějaká zelená s okrem a malinko posílala tou bílou, že byste to mohla mít obráceně. Takže ne ještě tmavší žilky, protože tmavý to připadá jako dost. A sem tam někde dá něco světlého naopak. Jo. Ale zase si to zkuste, jak jste si tady vlastně zkoušela ty barvy, co tam máte už. Tak si zkuste nejdřív tu směs s tou bílou přendat přes tohleto, abyste viděla, jestli se vám to vůbec bude líbit nebo ne. A kdyby ne, tak něčtak zavoláte, já přijdu. Jo? Jo, tady to je moc hezký ten přechod. Dobrý, tadyhle bychom ještě pak, když tak mohu udělat trochu nějaký další kontrast, ale není to nutný. Pokrašujte se v těch listech a berte si na ně i ten velký štětec, jo? Ať na tom nenecháte ruce. Mám tady krycí bílou. Chcete si, Petro, na ty žilky dát? Už jí máte? Super. Dobrý. Konečně, že jo? To budu dělat takhle, že ten obrázek. No, a lidi ho máte. Máte ho dobrý. Já jsem to takový, já jsem se na něco přivedl, vidět. A nevypadlo to. Vypadalo to ještě. No, já nevím, tak to možná, když se z toho hodně daleko. Kde dáme stíny? Stonek je za nebo před listem? To asi... Tak, takhle, takhle za, že jo? No nejdřív, úplně takovej ten... Já myslím, že to je jako dobrý. No to ano. Já si myslím, že ne. Já třeba bych si představovala, že bych ty listy... Hlavně bych jim udělala tenčí konce. No, jako taky to, jako... Jo, to je třeba takový barvy, že když to takhle rozmeju... Jo, že se to tak jako trošičku i zjemní. Stačí by se dala ty barvy fakt hodně, takže normálně. Jo? A potom u té levandule bude strašně hezký, když se to pocáká. A teď si můžete rozhodnout, jestli fialovou, jakože to je prostě víc toho květu. Takhle jsem tam něco. A nebo zelenou, ale já bych to udělala na tu fialovou jemňonce. Ale máte to hrozně hezký, to se vám tady krásně povedlo, jo? Světlý, tmavší, tak jako moc hezký. Takhle, myslím to takhle. To jen dokola, jak kdyby. Jenom trochu. Jo. Třeba jenom takhle. A konec. Jo, a myslím, že to úplně stačí. Ale teď nad tím přemýšlím, jestli do těch listů, když jsou tak tmavý, nedáme trochu bílý. Já, ono se to jako úplně nedělá, ale někde. Myslím, že není. Jakože nemusíme být akademici v tomhle případě. Ani akvarelisti v Anglii, když tam vedli boje o to, který akvarel je správný, se skrycí bílou nebo bez. Že si to můžeme dovolit. To vám říkali? O tom, jak se v akvarelu vedli v Anglii boje. O krycí bílý, no.
No, jako velice. Jo, že to trochu jako rozsvítíme, když to bylo takový tmavý. Ale já bych to nechala. Mně to takhle přijde fakt dobrý. Opravdu mi to připadá dobrý. Za málo. Nebo chcete taky trošku ty bílý? Když tak tadyhle je na paletě, kdybyste jako potřebovala někde něco si rozsvítit. Chcete bílou, ne, na to, na ty žil. My jsme tadyhle vedle dali. Pardon, můžu si půjčit tu vaši levanduli, tu levanduli, já to jenom ukážu. My jsme tadyhle taky to měla takový svítější, že jsme něco malinko zesvětlili pomocí té bílé. Chcete si někam dát světilko na ty listy třeba trošku, aby nebyly tak tmavý? No, myslela jsem třeba tadyhle takhle. Jo. No, trošičku světlo, jestli byste chtěla. Takže podívejte, tady jsme jí dali taky, že se to trošičku jako rozsvítilo. Jo? Tak, vám to dám, díky. Já mám tady vymáčknu, já ji mám s sebou. Jo. Klidně si ji smíchejte s trochou ty zelený, vyzkoušejte si to na tom papíru a kde to budete chtě maličko zesvětlit, tak... Chce někdo krycí bílou? Vy věčně vyrušujete. Jo, ale aby jsme to ještě neskazili, musíme si ji zkusit, tak bude, jak ona jako není čistě bílo-bílá, jo, tak jestli ji tam vlastně chcete nebo nechcete. Já bych to nechala tak, jak to, já spíš bych to pocákala prostě nějak barvou, aby se to... Zkuste si přidat trochu toho okrou do té zelený, ať není jenom takhle studená. Jo, jestli ještě na to máte náladu. No. Rozumím, že už možná ani. No. Je to náročný, co? Okno je tohle. Nebo tady to máte taky. To šikujeme. Je volný stůl vepředu, ten velký dřevěný. Tam je necháme vodný, pak všechny ty obrázky a vyfotíme je a uděláme nějaký souhrn, takový závěr. Jo, pět minut do konce. Pomalinku, ale nenechte se nějak vystresovat. Pomalinku dokončujeme, jo, zlehka. Teď už byste si měli jakoby dolaďovat nějaký kontrasty, stíny, jestli máte pocit, že už toho je dost. Tak si oddechněte, můžete ještě si obrázek vylepšit pocákáním. Pardon, mohla bych jenom poprosit, oni neslyšejí potom. Pomalonku dokončujeme, v klidu si to. Jestli potřebujete někam dodat nějaký světlo, já vám ještě dám krycí bílou. Pokud byste si chtěli obrázek vylepšit nějakým efektem pocákáním barvy, mohla bych potom poprosit, kdybyste byla tak hodná i vás, že jo? My jsme cákali na levanduli. Otočte se dozadu, prosím, u okna vidíte, jak to může vypadat, jenom pár kapiček. Docela to ten obrázek hezky doplní. To se dělá tak, že se nabere řídká barva na štětec a buď to poklepáním přes prsty, nebo vem použijete ty dva štětce, co máte, jako kdyby to byly ozvuční dřívka, poťukáte a ono vám to udělá nějaký kapky. Myslím si ale, že je důležitý říct si, že člověk nikdy úplně nemá jistotu, kam mu ta kapka dolítne, takže je to takový dobrodružný, ale myslím, že to stojí za to si to vyzkoušet. Přemýšlím, jestli tam fén taky nedáme do té druhé místnosti. Tak já jich vytáhnu víc, ne? Jo, ty máš celý arzenál. Mhm. Jo, to bude nejlepší.
Tak kdo má pocit, že má hotovo a chtěl by si obrázek vysušit, tak my vám tady po ateliéru nějak rozmístíme fény na vysušení, abyste si obrázky usušili a mohli si je vzít domů. A ještě taky na každý hotový obrázek dostanete báječný razítko Lerosu, abyste věděli, kde jste k tomu obrázku přišli. Můžete tam všechno nechat obrázek. Chcete si dávat razítko odborně sama? Já už jsem to avizovala, že vyfénuju a dostanu razítko. Nemají šanci podejít bez razítka. Jo, ty razítka jsou taky zábavný. Myslím, že jo. Já mám tady jenom obyčejný, ale máme to, tak když tak to bude takový rustikálnější, ukažte. Jo, to bude v pohodě. A mi to bude hrozně hezký. Takže kdo máte hotový obrázek a nechcete cákat barvou, jsou tady fény, můžete si obrázek vysušit. My vám na něj, kdo budete chtít, dáme razítko Lerosu. A jenom bych vás ještě poprosila, ty obrázky si dáme dopředu na ten velký dřevěný stůl. Společně se pokocháme, já vás pochválím a vy se potěšíte svými obrázky. Jediné, co po vás budu chtít, je, abyste vymyli štětec, nenechávali ho stát v kelímku a to je všecko. Jestli se vám chce tu paletu vymývat, tak ji můžete dát tady třeba do výlevky nebo do dřezu, nutně to vymývat nemusíte. Ale prosím vás, neberte to tak, že vás vyháním, jo? V klidu si dokončujte. Dokončujte si. Můžu? No, teď jo. Musíme to aspoň vyfotit. Pak mi to razítko paní Renata nechce. Já myslím, že to je hezký. Jako je trošku jako to kabát. Já jsem ti kabát. Pardon. Paletky mají taky umí? Cože? Paletky si mě vyplátí. No jako, hele. Tohle si můžeme promít, no? Můžete, no. Já jsem chtěla tu hortenzi, jestli tady někde má. Co jste chtěla vidět? Ale to je strašně těžká. Hortenzi tady asi nemám. Nebo i pivoňku mám ráda. Pivoňku mám, já nevím, já tam mám zrovna, co jsem kdy malovala, aha, třeba na různý jako kosmetiky, aha, a takový. Jo. No, takže to je tak jako, jako vás všeho chuť. Můžete. Jo, není to nutný, stačí, když vylejete vodu, pokud se vám to chce mýt a nepospícháte, můžete, ale není to nutný.